Dnešním hostem podcastu U stolu je David Václavík, religionista a odborník na nová a alternativní náboženská hnutí. Dobrý den. Dobrý, Dobrý den. den. Dobrý den. Mě zajímá, jestli můžeme označit nějaká náboženství za vyloženě špatná nebo nebezpečná a označovat je vlastně tak tím jako negativním výrazem sekty. No, ono asi vždycky trošku záleží na pohledu přístupu. Kdybych se na to měl dívat, řekněme, z pozice věřícího, tak jistě se najde spousta náboženství, která bych mohl z této pozice označit za špatná. Z pravidla teda to jsou ta konkurenční. A když se na to budu dívat z pozice vědce, badatele, který zkoumá náboženství jako jakýkoliv jiný lidský, kulturní, sociální fenomén, pak tohle označení asi úplně do vědy nepatří. Já můžu upozornit na to, že s nějakými náboženskými systémy je spojeno jisté místí třeba potenciálního nebezpečí nebo nějakého chování, které potenciálně může být problematické, ale označit nějaký náboženský systém za unblock špatný je asi značně problematické. Je to velmi podobné, jako kdybyste měl nějakým způsobem v jiných vědeckých disciplínách vynášet takovéhle kategorické soudy o tom, že třeba nějaká perioda v dějinách je špatná a, a nebo není, protože víme, že ono se to jako velmi, velmi výrazně liší. A s tím souvisí i používání toho pojmu sekta, který je tak trošku jako nešťastný, protože on se sice používá nebo spíš používal i v té vědecké oblasti, tedy v tom akademickém pohledu, ale zároveň je to pojem, který má vlastně dlouhou teologickou historii. Od začátku v zásadě minimálně používání v tom teologickém kontextu měl spíše negativní konotace, a ty nakonec přešly do takového toho, řekněme, širšího uh, lidového, lidového, užívání. Takže dneska, když použijete slovo sekta, tak aniž byste vysvětlovali, co si pod tím vlastně představíte, tak většina lidí se automaticky představí to, co jste tady naznačil, nějakou problematickou, destruktivní náboženskou skupinu. Zároveň ale potřeba říct, že ono to je i trošku jazykově podmíněno, protože uh, takhle my tomu pojmu sekta rozumíme nejenom v češtině, ale i třeba v němčině nebo ve francouzštině, případně v nějakých dalších evropských jazycích nebo spíše do evropských. Ale když byste třeba v Americe nějakou skupinu označil sek jako za sektu a myslel jste to tak, jak to myslíte v tom našem kontextu, tak oni by vám moc nerozuměli, protože oni by zpravidla použili jiný pojem a to je pojem kult pro mm -hmm. označení nějaké takovéhle problematické, eh, problematické náboženské skupiny. A protože ten pojem je vlastně zatížen, eh, řekněme, takovýmhle onálepkováním, tak zhruba v posledních eh, 30, 20, 30 letech eh, i v té akademické oblasti se od toho pojmu upouští, protože on spíš přináší, jak to říct, víc škody než užitku. Mm -hmm. A vy jste zmínil vlastně nějaký problematický faktory, že ne obecně celá ta organizace může být špatná nebo nebezpečná, ale že jsou nějaký, nějaké nebezpečné nebo špatné chování. Tak to hodnotíme dle čeho? Jako z historie, že víme, že se nikdy takové věci projevily? No, jednak si musíme uvědomit, že v zásadě každé náboženství je vlastně nějak historicky, sociálně a kulturně podmíněný fenomén. Z tohoto hlediska to náboženství samo o, sobě se, samo sebe se vyvíjí a vyvíjí se tak, jak reaguje na okolní prostředí, to znamená v nějaké konkrétní specifické situaci, v nějakém konkrétním prostředí to náboženství může zareagovat nebo může být součástí nějakého procesu, který obecně na ať už společnost nebo na jedince, může mít docela negativní dopady. Tady asi se nedá mluvit o nějakých historických paralelách, že bychom se poučili z historie a náboženství, které vykazuje takové a takové znaky, tak je potenciálně problematické, nebezpečné. Ale spíše můžeme upozornit na to, že v momentě, kdy se v té skupině, která se nějak opírá o náboženské představy, objeví jisté znaky, charakteristiky, tak to sebou potenciálně může přinést problém. Abych byl konkrétní, z pravidla to bývá u náboženských skupin, které vlastně za prvé jsou založeny na takovém striktním vlastně vymezování se vůči svému okolí, mají tedy tendenci k nějakému exkluzivismu, za druhé velmi často takovýmhle potenciálně problematickým fenoménem bývá to, že ta náboženská skupina vlastně očekává nějaký radikální zlom. Nejčastěji to bývá nějaký konec světa, něco podobného. Další věc je, že takováhle náboženská skupina má z pravidla velmi jaksi rigidní, přísnou a nekompromisní morálku, což jako souvisí i s tím, i s, tou první charakteristikou, protože tady z toho hlediska ona sama sebe vnímá jako tu jedinou správnou, tu jedinou čistou, kdežto ty ostatní nahlíží jako problematicky. A ještě bychom určitě mohli jmenovat celou řadu dalších, ale tyhle ty tři jsou zřejmě nejčastější a v momentě, kdy se spojí, a kdy jsou jakoby, řekněme, na jedné hromadě a objeví se to ještě v nějakých specifických podmínkách, ku příkladu to, že obecně nejenom ta, ne ta daná náboženská společnost, ale, nebo skupina, ale celá společnost, ve které ta skupina existuje, je v nějaké, řekněme, krizi nebo v nějakém chaosu, tak máme, tak máme jako poměrně vysokou pravděpodobnost, že z toho může vzniknout problém. Ale uh, ono upřímně řečeno, tohle to se může stát s jakýmkoliv systémem, nemusí to být jenom náboženství, protože takhle můžeme vlastně stejně identifikovat i třeba politické, politické směry, kde taky jako najednou zjistíte, že v momentě, kdy máte politický směr, uh, který vlastně uh, je velmi exkluzivistický, protože říká jenom, jako my máme pravdu a, a, my jsme ti nejlepší a ti ostatní prostě jsou špatní. Zároveň jako mluví o nějakém radikálním zlomu, teď teda musí dojít k nějaké revoluci nebo k nějaké změně, jinak prostě se svět zhroutí a podobně, tak taky vlastně vidíš, že potenciálně, potenciálně máme zaděláno na nějaký problém. Jo, tady z toho hlediska se myslím, že to náboženství je potřeba vnímat vlastně jako přirozenou součást společnosti a kultury a nevnímat ho jako něco specifického tady v tom slova smyslu, že s náboženstvím jsou problémy a s jinými systémy problémy nejsou. Vy jste zmínil ten možný konec světa, který by k tomu využívali. Teď tady máme pandemii koronaviru. Jak se k tomu staví náboženství? Jsou tam příklady, kde oni to můžou jako využít k tomu a říct, řík jako, tohle to je ten konec světa, který už se teď blíží? Určitě taková, takovýhle skupin asi bude existovat celá řada, který, které v tom budou vlastně vidět doklady, potvrzení toho, že dochází k nějakým dramatickým změnám, ku příkladu k tomu konci světa to se objevuje vždycky a ono je asi úplně jako v zásadě, jedno jestli si čelíme nějaké pandemii, čelíme válce, čelíme hladomoru, čelíme nějakým jiným problémům, jako v zásadě se to dá interpretovat, interpretovat vždycky jako znamení konce ta pandemie určitě bude vnímána jako, jako, boží rána, nebylo by to nic obvyklého, najdeme to určitě v mnoha náboženských systémech, zejména ty systémy takzvaně biblické nebo monoteistické, které mají hodně propracovanou apokalyptiku, to znamená vlastně ty představy týkající se konce světa z pravidla právě spojeného s nějakým jako dramatickým zlomem, možná dokonce některé z nich i pracují s konceptem, s konceptem vlastně jako války nebo jako jakéhosi, jakéhosi finálního střetu, tak tam to může být poměrně, poměrně silné. Na druhou stranu je potřeba si říct, že ve všech těch systémech, řekněme, které reprezentují takový ten mainstream nebo takovou tu, řekněme, více akceptovanou část nebo tvář těch daných náboženských systémů, a teďka tedy mluvím o těch systémech biblických a jedno, jestli se bavíme o křesťanství, judaismu nebo islámu, z pravidla se staví takovýmhle předpověděným docela s odstupem. Nejčastěji to zdůvodňují tím, že vlastně člověk nikdy nemůže vědět, jako jaké jsou boží úmysly, a tudíž číst nějaká takováhle znamení je značně problematické. Takže, kdybyste se mě zeptali, jestli třeba nějaký náboženský systém Unblock má tendenci, třeba interpretovat situace nebo události, jako je pandemie, tímto dramatickým způsobem, tak bych vám asi odpověděl, že nikoli, ale v rámci těch jednotlivých náboženských systémů určitě budou proudy a to všech, které takovouhle dramatičnost uvidí a uvidí to jenom jako doklad toho, že vlastně tak teď to nastává, teď už hmm. konečně jako se začneme vypořádávat s těmi špatnými. My jsme tady měli předchozího hosta Lukáše Kluce, který je bývalý svědek Jehovův, a tam jsem viděl trošku ten jako progres, že dřív světkové Jehovovy říkají určitá data, kdy má přijít ten konec světa a teď už to neříkají, protože se to vlastně několikrát, nesplnilo, tak řeknou, jako, že už se to blíží, ale už nechtějí říct jako ten přesný termín. To je taky běžné? A je to poměrně, je, je to poměrně běžné. Ještě bych řekl, že ono to velmi často je spojeno s takovou, možná bychom to pracovně mohli nazvat, mezifází a to je to, že oni začnou ta jakoby konkrétní data interpretovat nikoli v doslovně, což je i případ těch světků jehových, ale začnou to interpretovat, tak, že řeknou třeba, no ono k tomu příchodu Krista došlo, ale nebyl, nebyl to příchod fyzický, ale byl to příchod duchovní, takže se stoupil do nějaké duchovní svatyně, takže ve skutečnosti ty koncové události jako začaly. Náš prorok měl, měl pravdu a, a, a tudíž, tudíž všechno běží tak, jak má. A postupem času to samozřejmě nějakým způsobem způsobem vyprchá. Konec konců i samotné křesťanství, nebo minimálně nějak některé jeho části v těch prvních desetiletích, staletích své existence, měli podobný charakter. Jo. Jako většina badatelů se shoduje na tom, že ti první křesťané, ať už to byli přímě Ježíšovi následovníci, nebo pak jejich žáci, to znamená, řekněme, nějaká druhá generace, byli přesvědčeni, že oni prostě ještě za svého života ten Kristův návrat zažijí a tady očekávali vlastně nějaké takovéhle zlomy. A celkem pochopitelně ono pak dochází k jedné věci, a to je to, jak ta sp jak ta náboženská společnost, mě, řekněme se, více začíná propojovat s tou okolní společností, se, začíná být více inkluzivistická. Ty hrany, ty konflikty, ty špičky se vlastně obrušují. No tak jedna z těch věcí, která automaticky, ke které automaticky dochází, je tak, že se obrušují tahle očekávání. Ono to nejde totiž moc dohromady. protože v momentě, kdy vy budete říkat, že je konec světa, tak ale zpravidla říkáte, že konec světa je, v tom, je z toho důvodu, že ten stávající svět je špatný. Jo, proto hmm. ho potřebujete nahradit novým. Ale v momentě, kdy se stáváte více či méně součástí toho stávajícího světa, tak ono už to tak jednoduché radikálně jako není. Nebo není možné to takhle jednoduše radikálně říct. A proto vlastně dochází k těm postupným posunům. A my to i vidíme, že nakonec vlastně dochází k tomu, že to mainstreamové křesťanství je vlastně velmi nedůvěřivé vůči všem tady těm tendencím. Jo, má dokonce k tomu i celou, řekněme, celou škálu, řekněme, ideologických nebo ideových nástrojů, proč vlastně, jako by měl říkat, tak na tyhle lidi si dejte pozor. Nebo na tyhle ty myšlenky mohou být potenciálně nebezpečné. Když se vrátíme zpátky k těm svědkům Jehovovým, tak vzhledem k tomu, že oni vlastně jsou relativně mladou náboženskou skupinou, oni vlastně vznikají na konci 19. století, takže řekněme, mají za sebou nějakých plus-minus 150 let existence, tak je velmi pravděpodobné, že v těch následujících desetiletích, tak jako to už bylo konec konců předtím, celá řada i dalších kontroverzních věcí, nejde jenom o tu apokalyptiku, ale i o další věci se postupně budou vlastně, řekněme, otupovat a budou se zmírňovat. Není se nějak působení nebo chování těch skupin, kdy se třeba blíží právě ty jejich data, které oni označili za nějakou apokalypsu, případně jestli se třeba navyšují ty počty těch členů, zrovna když se to blíží a tak dále. Ať už to jsou světkové jehovovy nebo kterýkoliv jiný. Určitě. To, uh, uh, tato ta očekávání spojená s nějakými konkrétními daty mají z poměrně velký mobilizační faktor. Zvlášť v momentě, kdy je možné je v fózovkách podložit právě nějakými důkazy. Jo? to znamená, v momentě, kdy je, ono to bylo třeba hezky vidět kolem roku 2000, protože přece jenom je to nějaké srozumitelné datum, jako něco se odehrává, tak ta mobilizace tam byla poměrně, poměrně, velká. Z těch, nebo z dějin i relativně nedávných známe několik takových případů, třeba v polovině v polovině 19. století ve Spojených státech byla obrovská vlna vlastně očekávání konce světa, skutečně to byly tisíce lidí, kteří prodávali domy, majetky, schromažďovali se, schromažďovali se na kopcích a očekávali a dlouhé týdny, měsíce očekávali příchod Krista a ono k tomu nedošlo. Jo, takže pak z pravidla teda naopak to kivadlo se vychýlí na druhou stranu. Tadle ta hnutí samozřejmě začínají ti zklamaní, zklamaní následovníci opouštět. Mnozí se buď vrátí zpátky do toho prostředí původního náboženského, ze kterého vycházeli. A pro mnohé to je tak velký šok, že řekněme minimálně někteří na nějakou dobu ten vztah k náboženství začnou přehodnocovat i trošku jinak. Ale pak je tam nějaká skupina, která si vlastně začne jako klást otázku, jestli jsme něčemu špatně neporozuměli. Jo, což je ten případ právě to, pojďme to tedy zinterpretovat, zinterpretovat jinak. Uh, to znamená, ono je to vlastně taková tro, trošku dvousečná zbraň. Uh, vy ty lidi můžete velmi efektivně tímhle způsobem mobilizovat, ale nemůžete to dělat do nekonečna. Hmm. Což mimo jiné u těch světků jehových těch uh, konců světa bylo několik, že jo, první byl v roce 1914, další byl v roce 1925, tuším, že ten poslední, který takhle explicitně vlastně oni předpověděl, byl rok 1975. Pokaždé to vlastně vedlo k tomu, že na začátku nebo před tím datem byla poměrně si, velká, řekněme, výraznější vlna zájmu, mobilizace, potom, potom, datu naopak jako dochází, dochází právě k tomu zklamání. Když se bavíme o nějakém tom potenciálním riziku těle těch skupin, v čem to riziko tkví? Je to riziko pro ty samotné členy nebo pro naši společnost, pro ten zbytek lidí, který právě nejsou členy? No, já bych s tím pojmem riziko pracoval trošku opatrně, protože ono zase, když se v, řekněme v tak běžné společnosti jako řekne riziko, tak my automaticky vidíme to, že něco musí jako nastat. Jo? To riziko nám říká, že je tady nějaký potenciál. Že to může, ale nemusí nastat za nějakých okolností. My automaticky předpokládáme, že to nastane, že to je problém. To je jedna věc. Druhá věc, asi je potřeba si jako říct, že u celé řady těch náboženských skupin Vlastně my vnímáme spíše jejich mediální obraz než skutečnost. Jo, ve skutečnosti mnohé ty náboženské skupiny se vlastně nechovají jinak, než je tomu u, řekněme, těch skupin, které jsou mainstreamové. Možná akorát třeba v některých věcech jsou důraznější, nebo možná z pohledu těch mainstreamových skupin mají nějaký způsob chování, který by mohl být vnímán jako nějaký zvláštní, specifický. Těch skutečně, řekněme, nebezpečných skupin je v zásadě minimum mezi tou alternativní scénou. Dokonce my i vidíme, že mnohé ty náboženské skupiny, které třeba před 20-30 lety byly vnímány jako, no, řekněme, potenciálně spíše problematické, tak dneska jsou součástí mainstreamu. Já si ještě v 90. letech pamatuju, jak se a, a lidé vlastně s takovou jistou nedůvěrou dívali na praktiky typu homeopatie a, a, a podobné věci. Dneska, pokud teda nejste zastánce jako opravdu tý hard science, tak stál, tak najednou budete mít pocit, že je to vlastně úplně takový, jak to říct, no, nejběžnější mainstream, protože kde který obvodák vám bude předepisovat homeopatika na prosto normálně v každé lékárně si je koupíte a tak dále. Jo. Ty věci se prostě proměňují. Takže ona je tady od sebe opravdu potřeba odlišit ten mediální obráz, který je častokrát nafouknutý a e, skutečnost, která bývá mnohdy vlastně mnohem nudnější. Hmm. Já si říkám, jestli část vaší práce nemůže být v nějakých případech investigativní reportáž, nebo protože příklad, cientologové jsou taková uzavřená společnost, jak vy o nich můžete získat nějaký relevantní informace? Já si vzpomínám na jeden rozhovor, který jsem dělal pro český rozhlas, radiožurnál, takový ten rozhovor s paní redaktorkou, myslím, že se jmenuje výborná, Lucie je výborná. Hmm. Je to už strašně dlouho, je to možná 15-16 let, a ona mi položila takovou otázku, vlastně velmi podobnou, jestli se necítím jako Indiana Jones v nějakých ohledech, což mě nadchlo, protože jsem jako dítě byl velký obdivovatel Indiana Jones. Ono to někdy tak trošičku jako může připomínat práci archeologa. Jo, v tom slova smyslu, že vy vlastně musíte poskládávat dohromady častokrát neúplně zřetelné kousky a musíte hledat kontext. U některých těch skupin, a zrovna bych řekl, že u těch scientologů je to vlastně ještě relativně malý problém, protože oni sice uzavření jsou, v jistém ohledu, ale nejsou uzavřeni v tom slova smyslu, že se, že se k ním nedostanete, jo? protože oni mají nějaké veřejné aktivity, hmm. a ta skupina je relativně dobře zmapovaná, ta skupina se snaží být i vlastně viditelná ve veřejném prostoru, jo? takže z celá řada věcí se prostě dá dá zjistit. Jsou samozřejmě skupiny, ke kterým se těžko dostanete, protože opravdu uzavřené jsou a jsou nedůvěřivé vůči tomu okolí. Ale řekl bych, že největší problém jsou skupiny, o kterých vy se nikdy nedozvíte, protože jeden z těch vlastně projevů té soudobé náboženské nebo alternativní scény je to, že vlastně ty skupiny vznikají strašně rychle a strašně rychle zanikají. My nemáme úplně ani statistický přehled, kolik těch skupin vlastně jenom když si vezmu Českou republiku jako relativně vlastně malou společnost nebo malou pospolitost, tak my nemáme v zásadě moc velký přehled o tom, kolik těch skupin tohohle toho typu u nás je. Jsou to řádově pravděpodobně stovky, možná nějaké nižší tisíce, ale většina těch skupin jsou skupiny, které existují několik měsíců, několik let, i dokonce skupiny, které jsou nějak mediálně známé v tom českém prostoru, je to známá skupina Parsifalitů, Immanuelitů, Jan Dietrich, Dvorský, která vlastně jako jedna z prvních vůbec v tom českém prostředí, uh, řekněme, přitáhla nějakou větší mediální pozornost na začátku 90. let, tak ona vlastně v reálu existovala nějakých 18 měsíců, to znamená ani ne dva roky. A uh, je to skupina, která tak jako, řekněme, naplno existovala vlastně rok. Jo. Takže... To je, to je ten největší problém vůbec se, k těm, se dostat těm skupinám, o kterých nevíme. Pokud se k ním dostanete, no, tak pak už existují nějaké standardizované způsoby práce. Když ta skupina je nějak jako ochotná vlastně komunikovat s tím okolím, tak existují metody, ať už je to nějaké zúčastněné pozorování můžete dělat analýzy textů. Jsou nějaké zdroje, které mohou přinést informace, ale mohou být také vlastně v něčem trošku problematické, což je třeba práce s odpadlíky, s lidmi, kteří vlastně odejdou. Oni vám o té skupině mohou říct samozřejmě spoustu zajímavých věcí, ale na druhou stranu vy si od začátku musíte uvědomovat, že z pravidla ten odchod z té skupiny není nikdy úplně jako jednoduchý proces a většinou je spojen s konfliktem. Jo, to znamená, oni nebudou mít úplně odstup od té skupiny, což je celkem pochopitelné. A vy jako baratelství musíte pracovat. To znamená, vy si pak musíte tu skládačku dát nějak dohromady, vyhodnocovat ty věci, porovnávat je, snažit se vlastně jakoby očistit obě možné jako extrémní varianty, protože samozřejmě, když pracujete s texty, tak zpravidla většina těch primárních textů, které vydává ta skupina, no tak to jsou texty, které bychom asi dneska označili jako propagandistické nebo PRové, takže zase musíte jako vědět. Že, že se s tím musí pracovat trošku jinak. U těch odpadlíků je to přesně jako druhý extrém, protože velmi často ti odpadlíci vedou vlastně nevždycky, ale ale často je to tak, že vedou svůj jakýsi osobní boj s tou skupinou, kde zase musíte být opatrní, co je pravda, co je do jisté míry, řekněme, výsledek nějakého ideového nebo osobního střetu. Ale v zásadě nějaké techniky, které jsou standardizované, jsou. Není to určitě tak jako jednoduché, že přijdete, podíváte se, řeknete, takhle by to mohlo být, tak já to takhle napíšu. Nemůže být taky trošku zkreslený, tak když jsou ochotní s vámi nějak komunikovat a ukázat vám nějaké svoje já nevím, přednášky nebo nějaké svoje texty, protože většinou, co já jsem tak jako si přečetl nebo viděl v médiích, je to, že ten obraz právě, který oni pak prezentují, ať už jsou to nějaký novináři nebo třeba odborníci, jako vy, že je dost zkreslený od toho, co je pak realita viděl jsem nějaký reportáže, myslím, že to bylo televize Seznam, kdy vlastně přijali nějakou zrovna světkové Jehovovi, přijali nějakou reportérku a dovolili jí mluvit jenom s určitými lidmi, který oni sami vybrali. A vlastně, když ona se chtěla zeptat támě toho, který teď odchází, tak oni to jako vloženě zakázali a řekli, ne, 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 prostě my jsme tady vybrali tyhle ty lidi, oni dokážou mluvit. Tak si jako dokážu přesně představit, že Tohle to je ten obraz, který pak oni chtějí prezentovat a může to být právě zkreslený, protože oni vybrali tři nějaký svoje členy, kteří jsou nejvěrnější nebo nejzkušenější, kteří řeknou to, co oni přesně chtějí a nedovolí mluvit s těma členama, který by třeba řekli něco, co by se nemuselo líbit. No to určitě velký problém je a máte pravdu, že velká část skupin bude fungovat tímhle způsobem, tak jako fungují třeba politické strany. Tak jako budou fungovat jako jiné společnosti. Ani ta politická strana vám neotevře prostě, řekněme, svoji temnou stránku. Jo? z pravidla má tiskového mluvčího a řekne, obraťte se na tiskového mluvčího, který přesně jako ví, co vám bude popisovat. Jo. Nebo má nějaké kompetentní odborníky, kteří reprezentují, řekněme, nějaký oficiální názor. Ty náboženské skupiny se nechovají jinak. Jo. Je pravda, že některé jsou, řekněme, v tom marketingu a PR poněkud zatnější, Mají to propracovanější, což velmi často bývají třeba náboženské skupiny, které jsou, které vychází z amerického prostředí, protože tam je to vlastně normální. Tam ten způsob komunikace jako je takhle vlastně už od 19. století nastavený a oni vědí proč, protože vlastně jejich cílem je být co nejefektivnější a, a být, být schopni co nejlépe vlastně oslovit ať už, ať už potenciální konvertity, anebo vlastně utvrdit, utvrdit ve své správnosti ty stávající členy. Ale jako baratel vy přesně musíte umět vědět, jak s tím nakládat? Je to vlastně velmi podobné, jako když antropolog půjde do nějaké úplně cizí kultury, tak on taky vlastně musí zvládnout některé detaily. Jednak se musí naučit jazyk a vy, když si řeknete, dobře, tak přeci ti světkové hovovy nebo jakákoliv jiná skupina XY, která se pohybuje v Čechách, tak mluví česky, tak to mám zvládnout, no, ale vy musíte vědět, že ono jako některé výrazy přece v té skupině mají trošku jiný význam. Jo? Že velmi častokrát je důležité, jak se za sebou ty výrazy řadí, jakou třeba používají intonaci. To jsou všechno věci, které mohou hrát svoji roli a je to úplně stejně jako ten antropolog, se musí nejdřív naučit ten jazyk, pak zároveň se musí, musí umět naučit nějak jako rozlišovat to, co řekněme, je něco, co oni chtějí, aby my jsme věděli, ten obraz, a to, co je vlastně, to, co je pod tím, ale takhle úplně stejně se chovají právě řekněme ty neevropské kultury. Je x příkladů, kdy se nakonec zjistilo, že některé velké antropologické teorie vlastně byly, když to řeknu zjednodušeně, postaveny na vtipu, že, že prostě ti domorodci těm antropologům si vymýšleli, říkali jim prostě věci, které nebyly pravda, nebo velmi často jim říkali, protože se domnívali, že to je slušné to, co tak jako asi tušili, že by ti antropologové chtěli slyšet. To tak mnohé kultury mají. Jo. Že oni tak jako vycítí, na co se jako ptáte, a protože každá, každá otázka v sobě tak trošku vlastně implikuje odpověď, tak když jste trošku jako senzitivní, tak to jako tušíte. A oni odpovídali tím způsobem, tak jako co by asi chtěl slyšet, tak já mu to takhle řeknu. A to pak je problém. Jo? Takže ono to vlastně podobně funguje s těmi náboženskými skupinami. A zároveň my máme jako jistou výhodu, že naprostá většina těch náboženských skupin Funguje v době a v prostředí, kde mají za sebou nějaké texty, mají za sebou nějaké další dokumenty, dají se, dají se ty věci prostě konfrontovat s nějakými dalšími záležitostmi. Takže když zkoumáte takovouhle skupinu, tak rozhodně jako badatel, chcete-li to dělat seriózně, nikdy nejste odkázáni na jeden zdroj. To znamená, je důležité se ptát těch lidí zevnitř, ale nikdy neuděláte to, že to postavíte jenom na třech výpovědích nějakých, řekněme, tiskových hmm. mluvčí nebo vybraných členů. A může ten zdroj být i třeba nějaká infiltrace někoho Tohle, třeba je. z vašich řad? Tohle je trošku problém, ono to naráží na badatelskou etiku. Jo, v zásadě tady si musíte položit otázku, jako do, jaké míry, do jaké míry přestupujete nějaká etická pravidla. A většinou dneska se ty postoje jsou spíše takové, že by to být nemělo. Jo, že, že, že nějaká taková infiltrace může být velmi problematická. Jednak za prvé to, že je tam velké nebezpečí, že stejně nakonec budete odhalení když to řeknu velmi zjednodušeně, a výsledek bude nárůst nedůvěry té skupiny. Takže vy vlastně do budoucna z, vlastně komplikujete, komplikujete, těm badatelům, těm dalším badatelům přístup k té skupině, protože oni si už pak budou příště dávat jako o to větší pozor a bude to jako mnohem problematičtější. Další věc je, že ono je to opravdu netické, protože je to tak trošku jako podvod. Jo? Ve smyslu, že vlastně vy se na ně tváříte, tak já jsem kamarád, já bych k vám chtěl vstoupit, chci jako něco zjistit. Uh, uh, tak já pak vynesu nějaké věci uh, docela dobré a já s tím mám a vlastně celý, celá řada mých studentů s tím má jako dobré zkušenosti, protože to je zase standardní postup, tak prostě dopředu říct, já, já, prostě jako to tady zkoumám, jsem ten a ten, mám takový a takový záměr, tak jako získávám, získávám ta data, uh, uh, pozoruje, jo, jako těch, těch technik je celá řada, ale zase ono je to vlastně velmi podobné jako u těch antropologů, no když prostě chcete zkoumat, já nevím, pygmeje, a narodil jste se v Oxfordu, tak prostě mezi ně nezapadnete. Ale stejně musíte, mít, stejně musíte mít nějaké nástroje, jak se k ním dostat. A přijde mi to jako vlastně mnohem, mnohem férovější, a když jako obě ty strany do jisté míry vědí, na čem, na čem jsou. Protože ono opravdu jako dříve či později, jednak může se stát to, že vy tím, jak vlastně se neustále musíte hlídat to, aby vás někdo v fouzovkách neodhalil, tak začnete přece jenom dělat některé věci, které nejsou úplně jaksi obvyklé. Zároveň velmi často je tam jiné nebezpečí a to je to, že když ten odstup nemáte, tak se postupně můžete splynout s tou skupinou. To znamená, najednou přestanete vlastně i sám tu hranici rozlišovat, což je další jako velké nebezpečí. Takže ono, když si to pak spočítáte, tak nakonec zjistíte, že těch uh, je vlastně víc než výhod v takovém hmm. přístupu. Já bych tomu, takhle tomu rozumím, samozřejmě ten argument je jako správný, je etika a takovýhle věci, pak jako správnost výsledků. Na druhou stranu právě si říkám, že pro mě by to byl ten nejrelevantnější zdroj, protože se tam eliminuje nějaký to, nějaká ta možnost toho zkreslení, která, když tam přijdu jako člověk, že to tady budu zkoumat, jako automaticky prostě si říkám, že tam přijde nějaký to zkreslení a že když tady s nimi budu půl roku, tak oni prostě půl roku budou mi prezentovat jenom to, co mi chtějí prezentovat. A tím pádem ta infiltrace samozřejmě ano, ale když tam nejdu s žádným záměrem jako rozvrátit tu skupinu nebo, nebo v, nevím, v novinách na, na ní jako házet nějakou špínu a jenom vyloženě jako studovat, tak bych tam vlastně ani ten etický problém neviděl. Jenom abych to pak zanes do encyklopedie nebo do učebnic, jakože vlastně jak to tam funguje. No, um... Ono to na první pohled vypadá úplně logicky, to, co říkáte, má to ale vlastně několik, několik ale. Jo, jednak je tam to, co já jsem říkal, že když je to vlastně jakoby dlouhodobější záležitost, tak vy se asi neubráníte nakonec stejně tomu, že buď v určité skupině budete zastávat jako nakonec nějaké většinou sympatie než antipatie. Jo? Nakonec budete mít tu pozici, já jim vlastně jako rozumím tady v tom, protože začnete s těma lidma být jako ještě v jiném kontaktu. Jo? Což může být trošku problém. Jo? Když jste jako baratela najednou jako začnete zjišťovat, že vlastně vlastně k těm lidem cítíte nějaké osobní sympatie, tak to trošku problém je. Zároveň ta věda má i nějaké nástroje, jak, jak některé věci eliminovat. Jste tady říkal, že oni nám tady jako můžou něco prezentovat a já to dám, já vám ukážu, jak se vlastně, nebo můžu na jednom příkladu ukázat, jak se vlastně některé ty věci dají trošku ošetřit. Já když budu chtít třeba zkoumat míru xenofobie, a teď bych se vás zeptal, jako jestli nesnášíte černochy, nebo jestli nesnášíte Romy, tak pravděpodobně většina lidí, pokud to teda nebudou nějaké jako extrémní rasisti, vám otevřeně neřeknou, že je nenávidějí. Jo. A vy jako baratel víte, že takhle hloupou otázku nemůžete položit protože vlastně odpověď na ní bude jako nic neříkající. Vy určitě narazíte na nějakou skupinu tak, tak hardcore rasistů, který vám řeknou, že ne. No tak ta věda má vlastně nějaké cesty, které, kterým to udělá. stačí, když se třeba zeptáte, kdybyste bydleli, vadil by vám na patře, nebo kdyby máte dceru, chce se vám vdávat, vadilo by vám, kdyby si přivedla jako ženicha toho a toho. A v ten moment jako samozřejmě ty lidi to začnou vnímat jinak a vy z nich dostanete, ale to, co potřebujete, že? vlastně ty informace. A tohle je velmi podobné i u těch baratelů. Ti baratelé, když kladou ty otázky, oni nekladou, nebo vy vlastně si posloucháte životní příběh těch lidí. Jo? jim nekladete otázky, jako věříte, nevěříte a máte rád, nemáte rád, to se nám sice objeví taky, ale z vlastně ten ten, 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 výzkum vypadá trošku jinak. Vy musíte ty lidi nechat mluvit, prostě jim nechat, vyprávět, nechat je vyprávět příběh, pak máte nějaké nástroje, jak je analyzovat, protože vy ty příběhy můžete porovnávat. Existují nějaké statistické metody, které z toho budou vypichovat, které z toho umí vybrat vlastně nějaké, řekněme, vzorce, jednání, chování, myšlení. Tohle to všechno, ta věda, všechno ta věda umí. A pak tam máte ještě ty korektivy, že vy zároveň můžete to ještě konfrontovat právě třeba s výpověďmi těch, těch, těch lidí, kteří z té skupiny vystoupili. Jo? Můžete to konfrontovat, konfrontovat s nějakými jako jinými projevy, ať už jsou to třeba ty písemné texty, nebo pozorujete, jak oni se třeba chovají v nějakých reálných situacích a podobně. Jo? Takže těch korektivů je tady vlastně, je tady vlastně celá řada. Vy tohle často zmiňujete u té to tvrzení, že Česko patří mezi ty nejvíce ateistické národy a pak se jich zeptáte, jestli věří na horoskopy nebo, nebo mají doma nějaký ty kameny, amulety. Tak jak byste ještě ověřil takhle, kdybyste se ptal třeba jednoho z nás, jestli jsme ateisti, jaké by byly ty další otázky, na které bychom museli odpovědět, aby jsme splňovali třeba nějakou tu definici toho ateisty? Uh, no, uh... Jednak je asi jako dopředu vždycky potřeba, aby si ten baratel jasně vlastně definoval, co zkoumá. Takže když se teďka tady třeba bavíme o ateismu, tak dopředu já bych si musel jasně vyznačit, co pro mě ten ateismus znamená, což v mém případě asi jako z pravidla já tomuhle tomu pojmu rozumím velmi silně jako postoj, který je za všech okolností vlastně odmítá existenci jakéhokoliv nadpřirozena. Hmm. Takže kdybych chtěl zjišťovat, jestli jste skutečními ateisty z hlediska téhle minimální definice, tak by mě asi zajímalo, Uh, nejenom to, jako, jakým způsobem se třeba stavíte k některým praktikám typu horoskopy, nebo jestli doma máte prostě u postele léčivé kameny a, a, a podobně, ale třeba bych se jako ptal, jak se, jak, jak se chováte v krizových situacích. Jo, ve smyslu uh, jsem konfrontován nějakou jako hodně krizovou situací. Někdo z blízkého okolí mi jako nemocný, nebo u mě se zjistí, že jsem nějak nemocný, nebo prostě o někoho přijdu. Jo, uh, jaká bude vaše reakce? A z toho taky vlastně jako poznáte spoustu věcí. Protože když to řeknu velmi, velmi zjednodušeně, no tak v takovéhle krizové situaci ten ateista asi nebude zrovna ten, který se začne modlit nebo začne hledat někde nějaké jako další alternativní cesty, jak se s tou situací, situací vyrovnat. Ale to jeho vysvětlení bude vypadat asi trošku jinak. Jo? A z tohle toho hlediska pak zjistíte, uh, uh, z toho hlediska pak zjistíte, že nakonec v té české společnosti těch ateistů vlastně zase není tolik. Že se nějak nevymykáme společnostem jiný moderním, zejména evropským, a že ten počet těch ateistů v tomhle tom, řekněme, striktním slova smyslu je někde mezi 10-15%. A ten zbytek těch Čechů, kteří o sobě říkají, že jsou ateisté, tak postupně vlastně zjistíte, že je to trošku komplikovanější. O část, jsou, část je taková ta skupina těch, o kterých Tomáš Halík říká, že to jsou něcisté problém u nich z pravidla bývá to, že oni se zátajisty označují, protože nemají rádi instituce. To je velký problém české společnosti, ale je úplně jedno, jestli ta instituce je náboženská, ke, kterých, ke kterým my máme nedůvěru, ale my vlastně máme nedůvěru téměř k jakékoliv instituci, což teda mimo jiné vidíme v současném stavu, kdy jako to, jak ta společnost reaguje respektive nereaguje na některé věci je trošku, trošku víc důsledkem právě toho, že k těm institucím moc nevěříme. A, Myslím si, že ale velká část Čechů k tomu bude mít ještě, a skoro bych řekl, že ta skupina možná v něčem bude větší, bude mít ještě jiný postoj, a to je postoj, já ho označuji jako apateistický, že vlastně jako mě v nějaký moment a v nějakém kontextu to náboženství je úplně ukradené. Nějak mě nezajímá do té doby, než se objeví ta krize. Jo, pak si vlastně vzpomenu, že něco takového být může, ale pokud tady něco takového není, tak v zásadě já mám k dispozici jiné nástroje, které ty každodenní, řekněme, provozní záležitosti, které i to náboženství řešilo tradičně, tak je umím vyřešit jinak, protože je tady funkční stát třeba. Jo? Jsou tady nějaké funkční jiné systémy, které mi tohle umožňují protože tady funguje důchodový systém a funguje tady zdravotní pojištění a tak dále. Jo, Což my vnímáme jako banálně, ale uvědomte si, že v těch tradičních společnostech nic takového není. Jste prostě odkázán na tu společnost jako takovou a tam musíte věřit, že se o vás někdo postará. Že, že, že to prostě bude nějak fungovat. Na no zpravidla jako spoleháte na to, že on se, o to pro, no, on se o vás postará ne z nějakých institucionálních důvodů, ale on se o vás postará, protože to je nějaký morální závazek, který někdo hlídá. Jo, takže tady z toho liska, pak to náboženství je vlastně jako v mnoha ohledy důležité. Ale my to pro ty provozní věci už dneska moc nepotřebujeme ale když nastane ta krizová situace, no tak to jsme ještě nevymysleli něco, co by to úplně jako umělo nahradit. Jo. Takže tady pak zjistíme, že, tady pak zjistíme, že jako velká část těch Čechů, dokud to náboženství nepotřebuje, tak vlastně o něm neví, není pro ní důležité, ale v momentě, kdy ta situace začne být jiná, což se třeba teďka může ukazovat v koronakrizi, protože to najednou vidíte, jak, jako, jak houby po dešti vlastně rostou různé alternativní záležitosti, nemusí to nutně být náboženství v tom klasickém slova smyslu, ale je to vlastně náboženství celá řada těch konspiračních teorií o spiknutích a o tom, jak ti mocní a tak dále. To je vlastně snaha pochopit tuhle situaci, která je strašně náročná, strašně těžká a většina lidí prostě potřebuje nějaké pro ně srozumitelné, jakkoliv nám přijde absurdní, ale pro ně je srozumitelné to vysvětlení. Takže to je i součást tohohle procesu. Když jste zmínil to spiknutí, tak často se s tímhle pojmem pojí skupina ilumináti. Je tam něco z historie, nějaký fakta, že by tato skupina existovala, nebo je to vyloženě mýtus? Ilumináti existovaly, byla to vlastně taková trošku, řekněme, elitnější verze zednářství, vzniká v 18. století v Bavorsku, založilý člověk, který se jmenoval Weishaupt, my dodnes nevíme úplně přesně, jako jestli to je pseudonym, protože ono, když si to jako přeložíte, tak asi jako zjistíte, že to má i nějaký další význam, ale problém je, že ta, jednak ta skupina existovala relativně krátkou dobu. Jednak ta skupina měla podobně jako vlastně zedářství jako takové za, za cíl vlastně, řekněme, zlepšování pozice lidstva, humanismu a problém byl, že samozřejmě narážela na nějaké, na nějaké, zájmy v té době dominantních elit, ať už to byla katolická církev, nebo ať to byly vládnoucí elity, takže se z toho vytvořil takový ten krásný vlastně mítus o té vševládnoucí organizaci, která všechno jako ovládá, ještě potržený vlastně dnešní popkulturou, protože dneska, když se řeknou ilumináti, tak asi si většina z nás vzpomene Dana Brauna a, a, jeho texty a, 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 možná někteří, kteří jako řekněme mají ještě um, i uh, jiné zájmy v popkultuře, jak si možná vzpomnou na Karla Gota a, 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 jeho, jeho velmi, jak to říct, no, specifické výklady toho, jak fungují dějiny a funguje společnost, ale jako z 99,9% to jsou prostě věci, které jako reálně ani historicky neexistovaly. Problém na všech těch konspiracích je, že oni vždycky pracují s něčím, co tak Trošku reálné je, takže to je stejně velmi podobné jako s těmi ilumináty. Ilumináti existovali, ale bylo to něco úplně jiného, hmm. měli úplně jiný vliv, úplně jiný dopad. Jo? Ale nemůžete říct, že to je úplně vymyšlená skupina. Jo? Kdybych mluvil o spytnutí bratrstva modrých koček, tak je to natolik absurdní, že tomu asi nikdo nějak moc věřit nebude. Jo? Ale když řeknete ilumináti, podíváte se do jakéhokoliv historického textu, jasně byli. Jo? Stejně tak byl Libert. Prostě je tady nějaká skupina, která se jako někde schází, někde o něčem diskutuje, proč by zrovna teda nemohli diskutovat o tom, jak budou ovládat svět. Hmm. A tam mhm. je to aktuálnější. Tam, a vždycky najdeme nějaké takovéhle varianty, vždycky najdete nějakou elitárskou skupinu, mimo jiné, jako je to, to je vlastně jako dlouhodobý historický problém, vztahy elity a vlastně zbytku společnosti, jo? Jak, jaký mají vliv, ta nedůvěra k elitám, to, jakým způsobem jako vnímáme ty, vnímáme ty elity a tak dále. Já vždycky studentům říkám, jestli chcete věřit konspiračním teoriím, tak si jenom musíte uvědomit, že to je tak komplikovaný systém že aby to opravdu mohlo fungovat, tak do sebe musou zapadnout úplně všechny ty skládačky a ta pravděpodobnost se libitně blíží nule. Jo, to znamená, ono to vlastně vypadá, že ty konspirační teorie skvěle vysvětlují to, co dělají, ale vždycky jenom za předpokladů, že opravdu se naplní každá ta věc a to prostě možný není. Protože těch proměných tam je tolik, že Minimálně na jednu, i kdyby to mělo být na jednu, na dvou, pro to, to zkrachuje, pak už to nemůže fungovat. A u těch zednářů je to ten samý příklad? U těch zednářů je to jako velmi podobné. Zase uh, problém všech tady těch společností uh, je to, že uh, je vnímáme jako tajné. A Ještě trošku problémy je kontextu, protože zednářství v Evropě s uh, tím, jak vznikalo, v jakém bylo kontextu, tak vlastně tajné bylo. Jo, protože se mnohdy pohybovalo na hraně zákona, ne z toho důvodu, že by dělali nějaké strašné věci. Těch důvodů asi bylo více. Jednak řekněme narážili na nějaké ideové překážky. Zároveň od začátku se budovali jako elitářská společnost, takže tam ta... ta ta uzavřenost vlastně dodává taky atraktivitu. Ale třeba ve Spojených státech je to věc, která je, já bych skoro řekl, veřejná. Takže zatímco v Evropě existuje, existují řednářské chrámy, temply, které jako jsou spíše v zásadě skryté, tak ve Spojených státech je naprosto normální, že takovéhle budovy existují na, na veřejných místech. Mně se xkrát ve Spojených státech stalo, že dokonce, dokonce na takových těch rozcestnících, které jsou ve městech, tak na rozcestníku je napsáno katolický kostel, židovská synagoga a, a zednářský chrám. Že? Hmm. Jo, že to je zase věc, která je trošku vnímaná, vnímaná jinak. Jednoznačně zednářství, tak jak je vlastně vykreslováno v těch černých barvách, je jako něco, co je vlastně mýtického a ve skutečnosti nikdy takhle třeba u těch scientologů říkal, že to jsou jako uzavřená společnost, ale vy je máte dobře zmapované, což pro veřejnost mě to připadá, že většina lidí ví, že Tom Cruise je scientolog, ale nějaký jako informace, jak tady ta skupina lidí funguje, to podle mě moc není jich na veřejnosti. Tak jestli to můžete popsat, jak jak oni fungují? Uh, no, asi to je, jako by bylo na delší, to by možná byl jeden celý pořad a, a já nejsem úplně odborník na scientology. Uh, já bych jenom upravil, uh, uh, já jsem říkal, že těch informací máme relativně dost, než je máme úplně zmapované. Hmm. Ona ta skupina funguje takovým zvláštním způsobem a není v tom úplně ojedinělá mezi těmi současnými náboženskými skupinami, protože ona má nějaké centrum, teda nějaké jádro. A to opravdu je tvořeno, a to můžeme říct, že je do jisté míry uzavřené. Není uzavřené v tom slova smyslu, že by opravdu bylo nějak jako skryté, tajemné, ale dostat se do něj vyžaduje. Jako je to taky elitářský proces. Je to elitářská skupina. skupina, ale konec konců, když se na to podíváme jako možná trošku ze široka, tak vlastně katolická církev je v mnoha hmm. elitářská skupina. Abyste se stal knězem, musíte splnit spoustu velmi hmm. specifických požadavků, včetně toho, že musíte být mužem. Ale eh, eh, ta scientologie má tedy vlastně nějaké pevné já dro uh které vyznává vlastně v vy jistém ohledu docela jako specifické učení, ale zároveň to, co na té scientologie vlastně viditelné jsou, řekněme, služby, produkty, které oni nabízí a ty vlastně využívá mnohem širší skupina lidí. Vy se můžete účastnit scientologických kurzů, aniž byste vstoupil do scientologické církve, aniž byste byli jejím členem, dokonce většina lidí, kteří, řekněme, nějak někdy do kontaktu v, v tom slova smyslu, že vlastně využívali služeb scientologie, vstoupila, tak ne proto, aby se anebo a nebo byli členy scientologické církve, ale že prostě využívali ty produkty, kterých oni nabízí poměrně velkou škálu. A jenom malá část pak jako dojde, dojde k tomu, že stane se vlastně jako členem té, té, skupiny a pak to má samozřejmě nějaká jako další pravidla, další, další, požadavky. Jo, což je něco, co my zase nějak moc neznáme, protože my jsme vlastně zvyklí na exkluzivitu členství, což je pochopitelně dáno charakterem křesťanství. Prostě, když jste členem katolické církve, tak nemůžete být zároveň žit nebo muslim nebo členem Českobratrské církve v Anglické. Musíte si vybrat, ta exkluzivita tam je. U společnosti typu Scientologie, v momentě, kdy jste, řekněme, v té, na té úrovni těch, toho klienta, toho, kdo vlastně odebírá ty služby, tak těm scientologům jako do jisté míry je úplně jedno, jestli jste člen katolické církve, tam spíš budete mít problém, že kdyby se váš farář dozvěděl, že chodíte ke scientologům na Nějaké, na nějaká sezení, tak bys s tím měl problém. Těm scientologům do jisté míry taky bude úplně jedno, jestli na něco podobného chodíte někam jinam. Uh, pro ně je důležité to, že vlastně od nich, já teďka to říkám velmi zjednodušeně, že od nich tu službu odebíráte. Hmm. Jo, něco jiného bude, když pak vstoupíte, vstoupíte do té skupiny, stanete se vlastně členem toho jádra, což teda mimo jiné pak pro vás taky znamená, že můžete nabízet ty služby. Jo, jo že vlastně v ten moment, ono, ono to vlastně čím funguje jako taková jako psychoterapie, Ono to vlastně tak vzniká, že Hubbard původně asi zamýšlel tím, že vlastně vytváří nějakou novou techniku péče o mentální zdraví, když to řeknu velmi zjednodušeně, a docela tvrdě narazil u odborné komunity, která mu tak jako kromě nějakého synkretismu, tak mu hodně vyčítala vlastně zjednodušení a takovou vulgarizaci té moderní psychologie a psychoterapie, na což on teda jako v zásadě reagoval jako nepochopením, že jemu nešlo žádnou nějakou, řekněme, sekulární techniku, ale ve skutečnosti představil nějakou duchovní techniku. z toho vlastně vzniká to náboženství, ke kterému pak dodává celou řadu dalších věcí, které od náboženství čekáme, včetně nějakého mýtu o, stvoření světa, který jako zase z pohledu té okolní společnosti může vypadá trošku absurdně, že, protože Ron Lafayette Habard zakladatel z Scientologie, se živil jako Spisovatel science fiction. No, takže vlastně ten mýtus je taková docela jako pěkná sci-fi povídka o, o tom, jak se dvě skupiny mimozemštěnů někde poprali, ta jedna prohrála, pak byla teda vypovězena na zemi a, a byla zajata v lidských tělech a teď je potřeba ji osvobodit právě nějakou péčí a, a očišťováním. A v zásadě je to taková kombinace, e, řekněme, tohodle, nebo je to vlastně takový... Je to kombinace tohohle toho nového hávu ve sci-fi s takovou tradiční vlastně západní představou těla jako vězení duše, kterou už najdeme ve, ve, ve starověké filozofii, kde i Platon vlastně jako říká, že ta filozofie má očišťovat tu duši, aby se z toho, z toho těla dostala. Tak ten habár to dá prostě do takové, abych dneska řekl, jak se hodně používá, jak říkají moje děti, že to je strašně cool, tak se z toho udělá něco, co je cool a co je srozumitelné a přijatelné a, a, a funguje to tímhle způsobem. Takže ono je to komplikované takových skupin, ale je celá řada, vy jste tady zmínil scientologii, ale tady existují skupiny, jako je, já nevím, transcendentální meditace a celá řada dalších, které vlastně fungují na podobném principu. Nemusíte být vůbec členem té skupiny, ani se neočekává, že budete využívat exkluzivně jenom služeb té skupiny, vy si pravděpodobně můžete projít nějakými dalšími věcmi, ale využijete v ten moment prostě tu, tu konkrétní službu nebo nabídku, kterou vám ta skupina dá. Co z toho ta skupina pak má, když využíváte takhle těch služeb a nejste členem? Je to tak, že za to platíte, no takže platí takže jsou an, za to peníze. An, an. A co to přináší, nebo co to přinese tomu členovi, když se stane členem, to může být teda nějaká jako psychická pohoda, nebo nějaká, nějaká pomoc v rámci. Psychiky a to, že se pak stanete členem, reálným zase, co přináší ty organizace. To jsou zase další peníze, nebo je tam něco jiného? Je to rozdílné a může to mít celou řadu rovin. Může se stát to, že vy v momentě, kdy se stanete členem, tak můžete být aktivním participantem v tom slova smyslu, že máte vlastně, když to řeknu velmi zjednodušeně, podíl na fungování té skupiny. Jo? protože pak nějakým způsobem uh, můžete nabízet ty produkty. Uh, ona to je jako, trošku, když jako, to řeknu, ošklivě franšíza. Jo, dostanete, dostanete povolení vlastně něco takového provozovat, projdete nějakým školením a můžete za to samozřejmě vybírat příslušné poplatky tak, jak jsou stanovené, ale pak musíte něco odvádět té organizaci tak, jako kdybyste prostě platili, já nevím, členské příspěvky nebo copyright nebo něco podobného. Jo, pak je nám celá řada členů takových těch, jako řekněme, exkluzivních, a asi se nedá, když jste zmiňovali tu scientology, tak asi si nikdo ne, určitě nepředstaví, že Tom Cruise dělá v auditing, že jako poskytuje této služby. Ale samozřejmě pro spoustu lidí je to něco, co je vnímáno jako pro ně důležité, jako seberozvoj. Jo? Je taky potřeba si totiž uvědomit, že celá řada těch skupin vlastně nabízí něco, co pro moderního člověka je vlastně strašně důležité, a to je péče sama o sebe. Jo, my jsme, my žijeme v jisté době vlastně, nebo žijeme v době, která je, a teď já to nemyslím nějak jako zle, ale je narcisistní. Jo, kdy pečujeme nejenom o vlastní tělo, chceme, aby jsme hezky vypadali, aby jsme byli zdraví, ale stále častěji v té západní společnosti se vlastně snažíme pečovat i o vlastní psychiku. Jednak protože si uvědomujeme, že ona je důležitá a jednak protože máme pocit, že to je vlastně jako něco, co nás může posouvat dál, takže vy investujete vlastně sami do sebe. Jo, když se stanete členem té skupiny, tak jako si řeknete přímo, tak já mám vlastně zdroj k něčemu, k čemu bych, nebo mám přístup ke zdroji něčeho, k čemu bych se jinak jako nedostal, takže se dál rozvíjím. Když si přečtete některé vlastně, ono jich moc není, ale existují rozhovory Toma Kruize, kde se ho na ty, na, na ty, scientologické věci ptají, tak on o tomhle tom explicitně mluví. On říkal, oni ze mě udělali lepšího člověka. Já, než jsem se stal scientologem, tak jsem si nevěřil, byl jsem takový to ošklivý kačátko, který prostě jako vlastně se bálo, bylo takový jako utápnutý, ale oni ze mě udělali někoho, kdo je jako sebevědomý, kdo si jako uvědomuje ty věci a já jsem rád, že tam jsem. Jo. A vnímá to jednoznačně pozitivně. Takže to je další skupina lidí, který tak jako, řekněme, nemusí v tom vidět jenom primárně ten přínos, že z toho něco mají. Oni ani ty, co jako by ty služby nabízí, tak to nevnímají jenom čistě pragmaticky. Oni to mají taky jako vlastně něco, co je, co je rozvíjí. Jo. Je to vlastně velmi podobné. Uh, jako když máte psychoterapii, tak i ten psychoterapeut, kromě toho, že se musí naučit ty techniky, tak on sám tím vlastně musí projít. Že jo? Oni musí mít x hodin uh, různých kurzů sebezkušenostních, aby vlastně zjistili, jak to funguje. To, v tom je to do jisté míry, uh, do, jisté, uh, do jisté, míry podobné. Takže to, co z toho mají, toho může být jako poměrně dost. No, oni můžou být profíci, který se, který se tím živí. A, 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 zase, jako když když to řeknu takto, tak celá řada lidí se teďka tak jako otřese a řekne si, no tak to je biznis, to není náboženství. Hmm. No ale ve skutečnosti jako zjistíme, že e, teď přece i tradičně v náboženství jsou skupiny, které vlastně se živí tím náboženstvím. Jsou prostě na něm ekonomicky, existenčně závislí a není to žádný problém, prostě tak to jako funguje. No ale většina z nich to, to vnímá, kromě toho, že ten konkrétní ekonomický přínos toho mít může, no tak to vnímá ještě jako nějaké doplnění, rozšíření něčeho, co je pro ně důležité. Častokrát to jsou opravdu lidé, kteří jako nemusí ani ten ekonomický přínos v tom vidět, nebo není pro ně ten nejdůležitější, ale vidí právě v tom nějaký seberozvoj. Především u uh, hnutí tohoto typu, ono se jim odborně říká hnutí lidského potenciálu, což už tak jako ukazuje, k čemu to směřuje, oni vlastně nabízí nějaké techniky, které ten potenciál rozvíjí. Mhm. A uh, co se týče toho financování, no tak některé ty skupiny uh, fungují tím, že opravdu nabízejí Produkty, za které získávají prostředky. Zároveň velká část těch skupin funguje i tak, že ti členové odvádí vlastně nějaké, nějaké poplatky, což zase my můžeme vnímat problematicky, ale uvědomte si, že v tradičních společnostech minimálně v té naší společnosti bylo ještě relativně nedávno úplně obvyklé to, že část svých příjmů prostě odvádíte na náboženské účely, konec konců v zemích, jako je v Německo, dodnes platí to, že vy si můžete dopředu určit a dřív to dokonce bylo povinné, že dokud jste nevystoupil z té církve, tak automaticky vám strhávali zdaní peníze a odváděli, odváděli jí té náboženské skupině, ve které jste byli zapsáni, a pokud jste to nechtěli dělat, tak jste museli explicitně vystoupit. Teď už je to teda udělané opačně, že vy máte právo se jako vyjádřit, že chcete část těch daní odvádět, ale je to věc, která je jako by relativně obvyklá. To, že není obvyklá u nás, teď myslím, Českou republiku je věc druhá. Asi před rokem vyšel vlastně v médiích článek o tom, že nějaká slečna nebo paní vypovídala, že vyšla ze jedné skupiny Shinchonji, myslím, že se tak jmenuje, jestli to říkám správně, což má být právě nějaká korejská, právě takováhle nějaká jako skupina hnutí a nevypovídala o nich úplně dobře. To už může být samozřejmě tím daný, jak jste už zmiňoval předtím, že ten, kdo vystoupí, takže automaticky asi můžeme počítat, že ten jeho pohled bude takový nějaký zkreslený, protože vystoupil z nějakého důvodu. Je to tak, že třeba takováhle skupina se když vyjde nějaký takovýhle článek, více o ní média zajímají, zajímáte se o ní pak i víc vy, nebo se to vlastně nemění a vy tyhle ty věci úplně jako ignorujete? No, určitě neignorujeme. My samozřejmě jsme tím vnějším my jsme v kontaktu s vnějším světem, takže v momentě, kdy se objeví nějaký mediální zájem, tak ať chceme nebo nechceme, tak jsme konfrontováni tím, že nám novináři volají a ptají se. Uhum. Z pravidla my máme samozřejmě jako badatele, není to tak vždycky, ale z pravidla máme nějaký náskok v tom slova smyslu, že o té skupině už jako něco víme, máme nějaké informace. Někdy se ale opravdu stane to, že, a já jsem tady o tom mluvil, že my prostě o některých těch skupinách nevíme vůbec nic a dozvíme se o ní teprve v momentě, kdy se objeví nějaký mediální zájem, protože je to prostě v nějakém prostředí, v nějakém kontextu, v nějakém místě, které je normálně nepokryté a teprve to nás vlastně jakoby dovede k tomu, že zřejmě, aha, to je zajímavé, to bychom, na to bychom se měli podívat. Jo. Takže všechny ty varianty jsou nějakým způsobem uh, možné. Uh, Nedá se úplně říct, že by byl nějaký univerzální scénář tady v tom, ale zároveň říkám, jo, jako je, to, je to věda, je to sociální věda, religionistika, takže ona musí být nutně v kontaktu s tím, co se děje, co se děje kolem. Na druhou stranu zároveň taky jako vlastně vnímáme, že máme nějakou takovou společenskou odpovědnost právě v tom slova smyslu, že se pokoušíme v tom mediálním prostoru fungovat trošku tak, že krotíme takové některé ty mediální vášně a mediální stereotypy, což se nevždycky daří, ale, ale je to asi jedna z těch věcí, která je taky důležitá, to znamená ta interakce i z druhé strany. V tomto konkrétním případě měli jste už hledáčku předtím tuto společnost, toto hnutí? Případně, když jste pak reagovali třeba na nějaký takovýhle jako mediální článek, mediální výstup, tak jestli jste se pak s nima dostali do nějakého kontaktu? Já určitě ne, protože hmm. já se přece jenom věnuji trošku jinému typu náboženských skupin. U nás se téhle té skupině věnovala, věděl o ní zcela jistě dopředu pan Docen Vojtíšek. A, a který vlastně hodně mapuje křesťanské skupiny. Ona je zrovna tahle skupina specifická v jedné věci, no se o tom málo na západě ví, že Jižní Korea dneska vlastně většinou křesťanskou společností. Jakkoliv my si spojujeme úplně s jinými náboženskými systémy, s pravidla s buddhismem nebo s nějakými čínskými náboženskými systémy, tak to už, to, už, to už dávno neplatí, jako většina uh, té korejské společnosti je křesťanská a zároveň vlastně to nejro, ten nejrozšířenější typ křesťanství je to, čemu se říká evangelikální křesťanství, takové to, řekněme, protestantské k fundamentalismu blízké křesťanství, které má své kořeny ve Spojených státech. Uh, a uh, z tohle hlediska třeba, ten korej, uh, ta, ta korejská varianta křesťanství je pro nás vlastně zajímavá v tom, že nám ukazuje, jak se ještě to křesťanství může vyvíjet úplně v jiných kulturních kontextech. Jo. Protože. Že my jsme zvyklí na to, že to křesťanství, to jo, což je taky trošku paradox, my ho vnímáme jako západní náboženství, ale ve skutečnosti je to náboženství východní. Že jo? Pro staré Římany to prostě bylo něco, co přišlo z, jako z východu, asi tak jako my dneska vnímáme islám jako něco prostě jako problematického. A nicméně my jsme teďka ještě konfrontováni touhletou specifickou variantou, že třeba to korejské křesťanství propojuje korejský nacionalismus s křesťanstvím. Takže v mnoha těch skupinách, což platí i o tady té skupině, s narážíme na představy a myšlenky, že Korejci jsou vyvolený národ. No to se úplně těm Evropanům a západ, lidem na západě jako nelíbím. Tak ještě možná Židy jsme schopni přijmout za vyvolený národ, no ale jako v tomhle kontextu jiné skupiny, jiná etnika. Jo, velmi často je to taky ještě spojeno s takovým, jako řekněme, možná až v úzovkách kastovním pohledem, který zase pro nás je trošku problematický, ale proč to tady zmiňuji no, pro mě jako religionistu bez ohledu na to, jestli se věnují novým náboženským hnutím nebo nevěnuji, je to úžasný případ, to vlastně laboratoř toho, jak to náboženství je živé, jak se může vyvíjet, když se prostě dostane do jiného kontextu. Jo, najednou tady máme korejské křesťanství, které vlastně z hlediska toho, jak my tradičně vnímáme křesťanství, no je v lepším případě trošku kontroverzní. Jsou případy, kdy se přišlo na to, že nějaké sekty byly založeny za účelem třeba páchání nějakých trestných činů, případně okrádání těch členů a tak dále? Určitě některé náboženské skupiny byly dopředu zakládány s nějakou intencí neřešit náboženství, ale zbohatnout. Stejně tak jako takhle určitě byly zakládány politické strany, firmy, cokoliv. Ale je to zlomek. No. Uh, uh, ono by to totiž nějak moc úplně nefungovalo. Aby ta skupina byla úspěšná, tak musí být dostatečně přesvědčivá. Jo, to znamená, tam opravdu musí fungovat, tam musí fungovat nějaká nějaká, no, zjednodušeně řečeno, nějaká vnitřní logika, musí tam být nějaká struktura, ten systém musí být dostatečně přesvědčivý a konzistentní. Co se týče, uh, co se týče uh, toho Těch zločinů, toho násilí, tak asi bych neřekl, že. Nebo zase mohlo asi dojít v nějaké historii v nějakém případu, kdy, kdy někdo založil náboženskou skupinu, aby tím maskoval nějaké, řekněme, násilné činy, i když dopředu věděl, že vlastně náboženství dělat nechce, ale potřebuje mít jenom masku, když to hmm. řeknu zjednodušeně. Ale zase to budou spíš jako výjimky. To, co se ale může stát, je, že prostě jako opravdu v rámci uh, uh, toho svého náboženského přesvědčení se prostě dostane do konfliktu s tou okolní společností nebo ta skupina, který, který vyvrcholí střetem, vyvrcholí násilným střetem, ať už protože vlastně to napětí je tak velké, že to je jedno z řešení, jak to napětí vlastně vyřešit, anebo protože ta skupina je natolik exkluzivistická, natolik očekává, že vlastně k tomu zlomu musí dojít, že k tomu násilí sáhne sama. Jo, aby ten zlom urychlila. A zase jako není to, není to v dějinách nic neobvyklého, není to charakteristický rys jenom té soudobé náboženské scény. Prostě takových případů A v, v historii najdeme celou, najdeme celou řadu. Konec konců, já, několikrát jsme si tady zmiňovali křesťanství, tak když se podíváte do nového zákona, tak vlastně zjistíte, že třeba část ježíšových učeníků učebník, patřila k radikálům, kterým se říkalo Zeloti, což v zásadě z dnešního hlediska byly v zásadě náboženští teroristé. Jo, kteří, kteří, sahali k násilí a sahali k němu tak, tak jak to ti teroristé dělají, aby to násilí bylo vidět. Takže oni vlastně jako jeden, z cílů jeden nebo jedno z věcí, kterou oni dělali, že na veřejnosti zabíjeli římské vojáky, římské úředníky, případně lidi, kteří označili za kolaboranty s římským, s režimem, protože byli přesvědčeni, že to je jejich náboženská povinnost a že tím konec konců jako mohou urychlit některé náboženské procesy. A to je 2000 let stará věc, určitě bychom našli věci, které budou mnohem starší. Takže to není nic neobvyklého. Ale těch případů, že by někdo založil náboženství jenom proto, aby se obohatil a zároveň jako neměl, nebyl přesvědčen o tom, že teda jako vlastně zakládá náboženství, protože ho chce založit, protože je přesvědčen o svém, řekněme, poslání náboženském, anebo založil náboženství proto, aby páchal nějaké násilí a zároveň tedy věděl, že jako nechce mít náboženství společného, nemůžu vyloučit, že něco takového, ale je to jako opravdu velká, velká výjimka. Tak možná asi nejznámější byl Charles Manson, že Ty vlastně měli to spojení s náboženstvím a zároveň pak páchali trestní činy. To je hezký příklad, protože tady se možná ukazuje, že náboženství z toho udělala média. Hmm. Jo, že on sám jako asi nikdy explicitně sám sebe nevnímal jako nějakou náboženskou skupinu. On kolem hmm. sebe měl prostě, to je taková jako značně vlastně problematická osobnost, kterou asi těžko nějak budeme identifikovat ve smyslu, ve smyslu, že bychom ji zařadili do nějakého myšlenkového proudu. Naprostá většina, naprostá většina badatelů, tak jak já jsem se vlastně s nimi seznámil, se spíše kloní k tomu, že ta skupina kolem Charlesa Mencna s náboženstvím neměla nic, nic společného, že, že to vlastně byla taková jedna z mnoha nějakých radikálních skupin, která byla přesvědčena o tom, že je potřeba bojovat proti vnějším okolnímu světu, ale ta jakoby náboženská motivace ve smyslu nějaké duchovní motivace tam téměř neexistovala nebo možná tam neexistovala vůbec. Mhm. Jo, to, co z toho samozřejmě, protože jsme na konci 60. let, teď si ještě jako uvědomte, že uh, těmi jejich uh, obětmi byli lidé, kteří vlastně figurovali... V, v popkultuře, v pozici vlastně něčeho, co v té době vznikalo a pak se stalo velmi populární a to jsou satanistické, satanistické filmy, že jo? To prostě uh, Sharon Tateová hrála v rozměry má dítětko a to je na začátku téhle té línie všech těch mm. satanistických filmů, které se prostě jako prohnaly tou západní společnosti 70. a 80. letech, zvedly neuvěřitelným způsobem zájem o tenhle ten fenomen, který také ale vlastně v té podobě, tak jako vykreslují ty filmy, jak známe z té popkultury, nikdy neexistoval. Jo? Ale zároveň to taky vyvolalo třeba v 80. letech v historii ve Spojených státech, kdy bylo naprosto normální, nebo normální, bylo relativně obvyklé, že vám sociálka mohla odebrat dítě na základě obvinění, že jste satanista. Jo? a co, což se stávalo. Takže tady v tom kontextu už na konci těch 60. let to byla docela jako dobrá zkratka, kterou ta média, média vzala. Jako vzala že jo? Tak možná to bylo nějaké satanistické hnutí, možná to bylo něco náboženského, ale my nemáme jediný vlastně relevantní doklad, na základě kterého bychom mohli skutečně jako tvrdit, že, že Charles Manson a ta skupina kolem něj byla nějakou náboženskou skupinou. Je podobný případ Davidiánů, který byli vlastně taky v Americe a vyvrcholili touto přestřelkou na, na tom ranči? Davidiáni jsou náboženskou skupinou, a ta skupina má poměrně dlouhou historii a jakkoliv ta historie vlastně nebyla, řekněme, takhle dramatická, jako ty poslední roky, ta skupina vlastně se objevila někde ve 20. letech 20. století jako jedna z mnoha adventistických skupin, nebo chcete-li sekt, ale v tom americkém slova smyslu. Oni vlastně nikdy nebyli moc velkou skupinou, byli uzavření, byla to spíš taková, řekněme, větší rozšířená rodina. Dokonce dlouhou dobu vlastně v čele té skupiny stály lidé, kteří byli z jedné rodiny a to pravděpodobně stálo mimo jiné za vznikem toho konfliktu, který nakonec vyvrcholil tou konfrontací ve Vejku. to, co se pak jako posunulo, a tím se trošku vracíme na začátek, toho našeho povídání, protože Vernon Howell, který spíš známe jako Uh, uh, ve, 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 spojení, uh, ve spojení právě s tím Davidem, že začal říkat uh, uh, David Koreš, tak, uh, tak vlastně, když do té skupiny vstoupil v 80. letech a postupně díky některým svým specifickým vlastnostem, charizmatů, on měl fenomenální paměť. On prostě byl schopen recitovat doslova uh, celé pasáže Bible. Jo, byl velmi dobrý řečník, takže byl schopen vlastně svými kázáními a interpretacemi jako uchvátit pozornost té skupiny, tak on, když se dostává do čela té skupiny v 80. letech, tak intenci začíná posouvat směrem, který pro ty adventisty není úplně neobvyklý, skoro bych řekl, že je typický, ale ono začíná radikalizovat. A to je to očekávání konce světa. No, adventisté mimo jiné vznikají jako jeden z těch proudů, které se objevují po polovině 19. století právě v souvislosti s tím očekáváním proto adventisté advent a David Koreš vlastně přišel s tím, že už to tady je, už to konečně jako ušlo, že on je možná vlastně ten mesiáš, proto si taky mění to jméno z Vernon Howell na David Koreš. David, jasný, jasná aluze, jasná narážka na krále Davida, který tradičně je vlastně spojován s, s dobrým králem a jak víte, tak i ty životopisy Ježíšovi v Novém zákoně jdou k Davidovi, je to prostě Ježíšův předek. A Koreš je vlastně taková trošku zkomolenina jména perského krále Kýra, který se ve starém zákoně objevuje jako, objevuje jako ten, kdo zachránil židy nebo propustil židy z babylonského zajetí a mimo jiné je to postava, které, u které skutečně v tom starém zákoně je napsáno, že je mašiách, že je pomazaný. No, i ten starý zákon mu tak jako říká. Tak David Koreš tohleto jako využil, vzal to jméno a evidentně se stavil do pozice toho mesiáše, toho proroka. Asi tam docházelo k nějakým dalším, dalším věcem, tak už to jako někdy bývá u některých těch radikálních skupin. On si nárokoval takovou exkluzivitu, že pak vlastně v nějaký moment, když to řeknu velmi zjednodušeně, měl exkluzivitu třeba na sexuální kontakty v té, v té komunitě. V zásadě jako on jediný mohl mít nějaké sexuální styky s, s ženami. Pak tam bylo i nějaké podezření, že. No, aitský a zjednodušeně řečeno stále klesal věk těch dam, se kterými on jako mesiáš měl vlastně splodit dokonalé, dokonalé společenství, ale pravděpodobně jedna jako jedna z jeden z těch hlavních důvodů kromě tady těch kontroverzních záležitostí je, že on se vlastně dočila té skupiny dostal takovým, no, jak to říct, no vlastně trošku uh, bulvárním způsobem, že on se stal milencem představitelky té komunity, která byla o několik desítek let starší a tím vystrnadil e, e, její děti, kteří si tak jako nárokovali, že oni by byli pokračovateli té rodinné tradice. A tím vlastně jako začíná ten konflikt e, uvnitř. Ta skupina byla malá, to opravdu není skupina, která by měla tisíce členů a mohla nějak jako ohrožovat společnost. Takže a ti, ti členové, kteří nakonec z té skupiny odešli, tak vlastně dlouhodobě systematicky upozorňovali na ať už domělá nebo skutečná nebezpečí problémy té skupiny nakonec se jim podařilo přesvědčit americké úřady, že ta skupina je vlastně něčím nebezpečná, že je problematická. Upozorňovali mimo jiné ten hlavní důvod, proč ty americké úřady tam zasáhly, nebylo to podezření z nějakých nedovolených sexuálních kontaktů, to se objevilo až později, ale to podezření bylo z důvodu nedovoleného ozbrojování. Ono se nakonec ukázalo, že sice těch zbraní tam bylo poměrně dost, ale v zásadě s ohledem na to, jak to funguje ve Spojených státech a zvláště v Texasu, tak většina těch zbraní byla vlastně legálních. Nerozhodně všechny, ale, ale většina těch zbraní byla legálních. Uh, jo, Takže uh, ten ten případ je asi komplikovanější, ale jednoznačně tohle je případ náboženské skupiny. Nikdo to ani jinak nevnímal než náboženskou skupinu. Uh, to, že došlo k té konfrontaci, uh, vlastně možná bylo trošku neočekávané. V tom slova smyslu, že David Koreš asi očekával, že ten příchod světa bude. Uh, nikde ale nenajdeme žádné doklady, že on by stanovoval přesně kdy. Říkal, blíží se to. A když došlo k... Uh, té konfrontaci, tak pak to vlastně začal aktuálně interpretovat a už je to tady. Jo? Ale nebylo to tak, jak to známe z jiných skupin, že by řekl prostě v říjnu roku 1992 prostě jako dojde ke konci světa, mm. zlý svět se jako na nás vrhne. Teprve vlastně, kdy ta situace se takhle jako vyhrotila, tak on to zakomponoval do, těch, do, té, do té své apokalyptické vize. A tato skupina pak tím, že vlastně došlo k hromadným ztrátám na životech, tak pak zanikla nebo má... Ne, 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 ona už v zásadě jako neexistuje, hmm. protože to byla opravdu skupina, která existovala v té jedné jakoby lokalitě. Oni sice od konce 80. let, a to byla taky změna, se kterou přišel Koreš, se pokoušeli o misie, vysílali misionáře do Velké Británie, do Austrálie, Nějakou malou skupinu oslovila, ale byly to řádově desítky lidí. To znamená, vlastně díky tomuhle tomu střetu ta skupina přestala fungovat. Jednak protože část vlastně lidí, opravdu to jádro, bohužel tragickým způsobem zemřelo. Naštěstí se teda podařilo zachránit třeba děti, protože od toho prvního a druhého útoku uplynulo asi 14 dní nebo 3 týdny, během kterých teda jako většina dětí žen z té komunity odešla, ale i, i, i tak bylo několik desítek lidí, kteří vlastně tvořili jádro do té skupiny, kteří tedy bohužel tragicky zahynuli při tom konfliktu. Co je to motivací pro, pro nás, pro lidi, stát se členem takové skupiny? No, asi je obecně šířej dobré si položit otázku, co je motivací, že vlastně jako věříme, jak to náboženství funguje, protože já bych tady rád zdůraznil, že všechny tyhle ty náboženské nebo všechny tyhle ty skupiny, a je úplně jedno, jak je označíme, jestli sekty, kulty, podobně, jsou náboženské skupiny, to znamená ta logika fungování je velmi podobná jako u jiných náboženských skupin. Určitě neplatí takové to, toto je náboženství ve smyslu, to je pozitivní, toto je sekta, to je negativní. Prostě sekta je příkladem nějaké, uh, uh, nějakého náboženství, to, proč to děláme, no, protože vlastně to náboženství nám dává odpovědi a velmi efektivní, velmi srozumitelné na otázky, problémy, které jsou pro nás důležité. Jednak ono nám vlastně docela dobře poskytuje něco, co nám jiné systémy moc poskytnout neumí, nemohou, nebo alespoň ne tak efektivně, a to je to, že vlastně ten svět dělají přehledný, srozumitelný. Nejenom v tom slova smyslu každodenního fungování, ale i ve věcech, které pro člověka jsou důležité. Smysl vaší existence. Jo, ono je velmi těžké si prostě ku příkladu říct, že po smrti je konec. Nejenom ve vztahu k vám, jako k osobě. Většina lidí to neřeší do té doby, než s tím začnou být konfrontováni. Takže buď když jsou konfrontováni nějakou výjimečnou situací, jako je nemoc, nebo pak v nějakém věku... A kladete si tuhle otázku, ale když se to dotkne někoho, někoho, blízkého, to je jako další důležitá věc. Zároveň víme, že pro nás, pro lidi, jsou důležité věci, jako je spravedlnost, jako je otázka dobra a zla, takže si klademe otázky týkající se toho, proč je dobro a zlo a co je dobro a zlo a kde se vzniká, nebo kde se objevuje a jak to teda bude s tím potrestáním toho zla a potrestáním dobra. Neumíme moc jako věci fungovat. Další věc, kterou, kterou která je důležitá a která platí obecně, my nemáme rádi otevřené konce, my s tím neumíme moc pracovat. Proto máme rádi všichni ty horoskopy a, a křišťálové koule, protože a ono je lepší věřit něčemu, co je možná nesmysl, ale trošku vám tu budoucnost jako přibližuje a dělá ji srozumitelnější, uchopitelnější, než když si řeknete, já vlastně nevím, co bude ta budoucnost. Já nevím, co mám dělat. Jo? Jo, a a jo, zároveň i do minulosti potřebujete rozumět tomu, co se někdy odehrálo. A tohle vám všechno to náboženství dává. Ona vám dává vlastně takovýhle jako smysluplný otázky, smysluplný odpovědi na něco, co vám neodpovídá, nikdy žádná věda. Jo? Protože ta věda umí skvěle vysvětlovat některé věci, ale prostě neumí třeba řešit otázku dobra a zla. To neumí. Fyzik vám na to nedovede odpovědět. Jo? Uh, uh, fyzik vám taky jako zodpovědně řekne, že on vlastně ten, jako by ta budoucnost moc předpovídat nejde. Jo. Jde vytvořit nějaký matematický model toho, jaký zítra bude počasí, když máte dostatek jako nějakých proměnejch a nějakých informací, ale jako bavit se o tom, jaká bude vaše individuální budoucnost, no to asi jako nevíme, že? Hmm. Jo. A je tam celá řada takových věcí nehledě k tomu, že každé to náboženství z pravidla dodává ještě nějaké další věci. Žijete v nějaké pospolitosti, můžete s těmi lidmi sdílet ty záležitosti. Máte tam nějaké vzorce jednání, chování, které jsou důležité, to jsou rituály, na nich je báječné to, že v zásadě oni vám zase ten život dělají jednodušší a srozumitelnější. Dělají ho bezpečnější, známe to úplně všichni. Jo, jako v momentě, kdy je přede mnou nějaká těžká věc, maturita, písemka, první rande, tak si vzpomeňte na to, jakým způsobem jste vlastně dělali možná bezděčně rituály. Nešlapali jste na kanály, na čáry, jo? měli jste prostě někde nějaký talismany, jako věděli jste, že máte někde jako postupovat nějakým, nějakým způsobem. No to je všechno vlastně součást toho, jak my vnímáme to náboženství, proč to náboženství funguje. A proč fungují některé ty skupiny dneska? No, protože možná spousta těch lidí vlastně tomu komplikovanému modernímu světu úplně nerozumí. On je moc složitý. Má moc jako variant, který jako, se kterýma se těžko pracuje. Protože ne všichni, a skoro bych řekl, že zlomek lidí je schopen nějak pracovat s informacemi, Uh, analytickým způsobem, protože naráží třeba na schopnosti toho, jak ty informace adekvátně zpracovávat. Naráží na překážky týkající se toho, že prostě třeba neznají jazyky, aby mohli konfrontovat ty věci. A, a Tak je vel, jako poměrně, srozumit, poměrně logické, že hledají vlastně relativně jednoduchá, relativně srozumitelná vysvětlení toho, jak by to mohlo být a zároveň vysvětlení, která jim dávají ještě něco navíc. Nejenom abych rozuměl tomu, co se teďka děje, ale aby mi to třeba mohlo dát nějakou jistotu do budoucna. Takže tady z toho hlediska, kdybych chtěl použít narážku na výrok Zygmunda Freuda, no tak náboženství má jednoznačně budoucnost. Já si nějak nevím představit jako z mýho subjektivního pohledu to, že Někdo založí nějakou takovouhle skupinu, může to být třeba i nějaká státem uznávaná církev, ale vím, že prostě vznikla před pěti, deseti lety a... Lidi, kteří ji založili, jsou vlastně na stejné úrovni jako já, nejsou to žádný nadlidi, jsou to prostě lidi stejný jako já, akorát třeba o trošku starší. A ty hlásají to, že takhle to je to správný, oni to vymysleli, napsali nějakou knížku a tak dále. A nevím si představit, kdybych jako já v tom našel smysl, že tenhle ten člověk má pravdu, měl, měl bych ho následovat. No, uh... Jednak asi jedna z věcí, kterou je potřeba na začátku říct, náboženství z nevznikají tak, že si někdo sedne ke stolu a řekne, já založím nějaký náboženství, to by bylo přímá. Hmm. Ono to vzniká spontánně a vzniká to vlastně spontánně tím, že ten dotyčný člověk nebo skupina lidí je Nějak přesvědčena o tom, že má nějaký dár, má něco výjimečného. Což tak jako může být, protože má nějaké schopnosti něco nějak pochopit, něco nějak vysvětlit. To je jedna věc. Druhá věc, pravidla to náboženství zakládá někdo, nebo ten jeho vznik je spojen s někým, kdo má nějaké charisma. A z nás tříby asi nikdo úplně jako, nebo já nevím, vás neznám, já jako osobně bych se asi za zakladatele náboženství úplně nepovažoval, protože nemám to dostatečné charisma k tomu, abych jako mohl ty lidi přesvědčit, ale když to charisma máte, tak to dovede dělat věci. To asi jako známe i ze svého okolí, protože znáte spoustu lidí, kteří prostě to charisma mají a v ten moment, jako my taky víme, že vlastně ta důvěra k těm lidem je úplně jiná. Jo, že najednou vlastně v ten moment my jsme schopni těm lidem uh, vlastně leco v uvozovkách uvěřit, leco od nich přijmout, protože jsou autority. Zase vzpomeňte si jenom na úplně banální věc. Když jste byli ve škole, tak tam byla celá řada učitelů. Někteří byli strašní, hrozně to nudilo, nedalo se to vydržet ty hodiny, ale pak tam byli učitelé, kteří měli charisma, takže z pravidla vlastně taky pak znamenalo to, že v té v tý škole najednou bylo, najednou zjistíte, že bylo víc lidí, kteří šli studovat matiku, nebo šli studovat chemii, nebo šli studovat dějepis, protože prostě tam byl ten skvělý charismatický učitel, který jim to vysvětlil. A ten předmět, který jinde byl považovaný za strašnou prudu, tak najednou tady všichni říkají, to je fakt skvělý předmět, to je úplně jako baj. A to je jenom banální věc. No a další, další záležitost, ona z pravidla, ta úspěšná náboženská hnutí, se objevují v nějaké situaci, kdy vlastně my bychom ji mohli označit jako krizi. To znamená, něco se mění, hledáme nějakou cestu, jak vlastně dostat se z té krize, najít nějakou alternativu. A ono, když se to takhle propojí, jo, když máte toho tu charizmatickou postavu, máte vlastně situaci nějakého zlomu, nějaké krize, tak je to docela dobrý základ na to, aby vlastně to hnutí bylo, bylo relativně úspěšné. Pak to samozřejmě potřebuje mít ještě několik dalších věcí, musíte mít nastavené mechanizmy tomu aby to hnutí vlastně mohlo fungovat v momentě kdy ten charismatický vůdce odejde což mimo jiné častokrát bývá vlastně moment kdy ta hnutí zanikají oni se rozpadnou nebo úplně jako přestanou fungovat protože v motor zmizí, jako nemá to kdo táhnout, ale mnohá ta prostě umí buď to charisma předat, což se dá udělat různým způsobem, protože se dá třeba předávat v rodině, to nějakou dobu může fungovat, nebo mají nějak jinak zabezpečený způsob předávání, prostě řeknou si, hele, tak budeme vybírat toho, koho vlastně v té skupině považujeme za jakoby nejvíc jako charismatického, nebo tam může vzniknout nějaký kolektivní vedení. Těch variant může být celá řada, ale nakonec vlastně stejně dojdete k tomu, že v nějaká konkrétní věc vám může přijít naprosto absurdní. Když vy jste říkal tady někdo před pěti lety, jako založil, tak já tady s oblibou jako studentům říkám, přečtěte si třeba výroky některých římských řeckých polemiků s raným křesťanstvím z druhého století kdy oni vlastně reagují úplně podobně, úplně stejně jako vy, protože ze jejich pohledu ta představa, že vlastně tady je nějaké náboženské hnutí, které vzniklo někde úplně prostě na okraji společnosti, jako kdybych dneska řekl, teď se nechci nikoho dotknout, že nějaký automechanik z Bruntálu se prostě jako rozhodl, že založí náboženskou skupinu. Pro ty Římany nebo pro ty lidi tady v té době ještě vlastně bylo jako problematické to, že on, on vlastně jako že byla to historická postava, která zemřela a vstala z mrtvých. No tak oni věděli, že ti bohové občas zemřou a vstanou z mrtvých, ale to se stalo kdysi dávno. To se jako nemohlo stát prostě předloni. To, to jako nedává úplně smysl. Takže ty polemiky, které jsou tak vlastně jako do značné míry, nám připomínají to, co. My vlastně známe z polemik současných, když se prostě říká, přeci nemůžete věřit tomu, že já nevím, je tady někde nějaký Aštar Šeran a, a, a to je přece jako jako nesmysl, jo, nebo nemůžete věřit tomu, že pan XY je prostě mesiáš, protože to jako je, jako je blbost. Jo, takhle to jako nefunguje. Jo, a, ale nakonec zjistíte, že on ten čas prostě funguje trošku jinak a že to, co se vám teďka zdá jako věc, která může být jako nelogická, tak jednak je nelogická pro vás. Neznamená, že bude nelogická pro pro někoho dalšího. Jednak postupem času se mění pohled požadavky lidí, ale mění se i ta skupina. To je třeba zase, když zmíním to rané křesťanství, tak praktiky, věci, které ze začátku vlastně pro těm římanům byly, jak to říct, vlastně možná odporné, možná jako těžko pochopitelné, a to je třeba křesťanský fanatismus, nebo to, co oni vnímali jako fanatismus, pro Boha, proč ti křesťani neobětují těm bohům, ale nechají se radši jako hodit do cirku, aby se sežrali zvířata a zabili jako gladiátoři, nebo proč se radši jako nechají někde upálit, ukřižovat. Teď je to tak strašně jednoduché, no tak na oko někomu budou obětovat. Tak najednou pak se ukazuje, že vlastně v nějaký moment se stává strašně přitažlivým. Protože už to není fanatismus, ale už se to interpretuje, podívejte, jak oni jsou zásadoví. Hmm. Jo, už, už, to najednou jako vlastně říká, aha, tak jako oni jsou schopní vlastně za ten svůj ideál jako obětovat život. Takže to nejsou fanatici, ale jsou to hrdinové. Ta hranice mezi fanatikem a hrdinou je strašně tenká. A častokrát vlastně stačí to, že v té společnosti se něco změní. V té římské společnosti víme, že v polovině třetího století ona si procházela poměrně intenzivní krizí. Mimo jiné, jedna z docela zajímavých současných interpretací je, že to, že to křesťanství se stalo tak úspěšně, možná mohlo být způsobeno tím, že římská společnost ve třetím století prošla dvěma velkými epidemiemi, které tu společnost decimovaly natolik, že vlastně ty lidé se začali klást jednak otázku, jak to, že nás ti bohové nezachránili, a jednak vlastně jako začali zjišťovat, že třeba ti křesťané Možná to byl trošku jako mítus, ale mediálně to vnímali, takže oni vlastně jako byli úspěšnější, protože se líp starali o ty své potřebné. Tam, tam těch možností může být celá řada, a najednou vlastně z toho vysmívaného, náboženského hnutí, plného fanatiků se může stát vlastně něco, co je chápáno jako model, jako vzor pro, pro budoucnost a z těch fanatiků se vlastně stávají hrdinové. Chápu, že u těch nových náboženství to často funguje ten nábor na základě nějakého třeba kultu osobnosti, toho charismatu. A když už nějaký takhle starší náboženství, jak většinou probíhá, probíhá ten nábor nových členů? Jsou to třeba ty služby, které nabízejí a tam tam najdou ty nové členy, nebo to může být tam máme strážnou věž, že je to oslovení na ulici, ať už s knihou nebo s časopisem? No, jestli mluvíme o tradičních náboženských skupinách, nejčastější je to, že se prostě do té skupiny narodíte. Hmm prostě se narodíte v křesťanském katolickém prostředí, no tak tak vás pokřtí hnedka a, a hned vás od malička vychovávají a že být katolík, to může být prostě u židů, u muslimů, u, u buddhistů. Prostě vyrůstáte v prostředí, kde, kde, něco jako dominuje. Naopak ta konverze, to znamená, že si vědomě vybíráte náboženství, je věc, která je v zásadě moderní. Novověka. To je jako, já bych skoro trošku řekl, že to je anomálie. Ono něco podobného v některých obdobích a na některých místech Najdete, tak typickým příkladem je Helenismus, z římská říše pozdní antika, kde jako určitě ti lidé během svého života měli možnost konvertovat. Jo, to znamená, oni vyrůstali v rámci nějakého svého kulturního prostředí, v rámci nějakého náboženství, ať už to bylo třeba tradiční, římské, řecké a podobně. Ale ta nabídka byla natolik široká, že a, a ten systém fungoval vlastně jako relativně tolerantně, že až na drobné výjimky vy jste si mohli, a tomu státu to nějak bylo úplně jako jedno, vy jste si mohli prostě zvolit nějakou jinou náboženskou identitu. Jo, a, a, a mohli jste si vybrat třeba nějaký, nějaký misterijní kult, jo, nebo jste mohli uctívat prostě nějaké božstvo, které... V, v, té vaši, v tom vašem prostředí nemělo řekněme tak dlouhou tradici, ale vyskytovalo se tam. Jo, něco podobného vidíme třeba v Indii, v Číně podobně, jo, v, zase záleží na některých věcech, ale spíše je to výjimka. Jo, to, co my vidíme dneska a to je to, že si vybíráme, dokonce, dokonce bych řekl, že my už jsme teďka v extrému, že my nejenom, že si vybíráme náboženství, my si ho můžeme tvořit. Protože vlastně jedna z takových nejobvyklejších podob je, že my si vlastně děláme takový konfeční náboženství na míru, synkretistický, takže já si klidně řeknu, jako že vlastně já si vyberu cestu, která je pro mě jako zajímavá, takže ráno si zacvičím jogu, popolední, když mám jako čas takový ten odpočinkový, no tak si přečtu Tao Te Ching. Jo, pak si večer zacvičím pět tibetanů, abych si na dobrou noc jako pročetl nějaký žalmy. Ze všeho si něco najdu, ze všeho si něco vyberu. Budu říkat, že nejsem náboženský, ale že jsem duchovní člověk. tohle to je vlastně jako do jisté míry výjimka. A když budu mluvit o těch strategiích, těch skupin, jo, když už to teda není o, tém, o tom individu, že já si hledám tu vlastní cestu, ale budu se bavit o tom, jak fungují ty jednotlivé skupiny, no tak pak zjistím, že zase, tak jako ty komunikační strategie dneska jsou velmi rozdílné a velmi propracované, tak i ty náboženské skupiny reagují různým způsobem. jste tady zmínil třeba svědky Jehovovy, když se na to podíváte, tak to je klasická marketingová, marketingová technika, která se už vyvinula v 19. století, je to door to door. Prostě jdu od dveří ke dveřím a nabízím zboží. Jo? Musím být viditelný, musím být, musím být do jistý míry srozumitelný a musím vlastně prodávat něco, o co může být potenciálně zájem. Jo? To je jedna, je, je, jako jedna z variant. Druhá, druhá varianta, jak se můžete stát atraktivním, je právě třeba ta exkluzivita. Jo? Nabídnete něco, co nikdo jiný nenabízí. Vstoupíte k nám, tak jste prostě, jako máte zaručenou spásu, jako stoprocentní. Celá řada skupin si uvědomuje, že součástí komunikace je srozumitelnost. Takže najednou pak zjistíte, že vlastně Celá řada těch nových náboženských hnutí, nebo takzvaných nových náboženských hnutí, vlastně nemá nějak moc komplikovanou teologii, protože ji stejně nikdo nerozumí. Jo, to, co vlastně nabízí, je atraktivita v něčem jiném. Jo, v tom, že vlastně máte uh, pocit uh, toho, že vlastně na skupina o vás třeba nějak pečuje, má zájem. Tady já si vzpomenu na výrok jednoho mého kamaráda, muzikanta, který říká, pápa, uh, parta je druhá máma. Že vlastně potřebujeme mít nějaké prostředí, kde máme pocit, že ti lidé o nás mají zájem. Zvlášť v dnešní době, kdy jako ta, ta, ta otázka samoty, izolovanosti je vlastně jako velmi problematická, velmi aktuální. Takže těch variant a těch strategií může být celá řada. Co se naopak ukazuje, že vlastně třeba tradiční náboženské skupiny nejsou schopny úplně flexibilně na tohle to reagovat? Je to přesně přijde, že většina nepoužívá nějaký moderní marketingové metody typu reklama na sociálních sítích, nějaký influencer, že by vybrali někoho z vlastních řád, který by byl jako představitel toho náboženství a lákal třeba mladší lidi jako do, té, do té církve. To mi přijde jako, že jsem zatím neviděl. No, ono to takhle úplně asi nemůže fungovat. Já se trošku jako obávám, že kdyby ty náboženské skupiny, ať už by byly tradiční nebo alternativní, šly až takovýmhle prvoplánovým způsobem, jako je reklama influenceři, tak by jako narazili. A, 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 ale musí to být vlastně jako něco, co je chápáno jako dostatečně vlastně přesvědčivé a srozumitelné. A Já se tomu snažím třeba jako pochopit tím, když strašně se třeba rozčiluju, když moje holky a, jsou na sociálních sítích a teď koukají na věci, které mě nedávají smysl. Jo, jako prohlížej si v obrázky, něco, co mě prostě přijde úplně padní na hlavu a snažím se vlastně jako pochopit, co se tam někde jako odehrává a tady v ten moment si pak jako uvědomíte, že vlastně ten... To, co já můžu vnímat jako zjednodušený svět, je pro ně vlastně jako svět, který jim dává něče v něčem smysl. Nesmí to být prvoplánový, protože to oni poznají. A tady v ten moment vlastně ty náboženské skupiny mohou fungovat velmi podobně. To znamená, určitě to nebude fungovat tak, že si prvoplánově najmete reklamní agenturu, aby vás dostala tímhle způsobem, ale vy se musíte v stát přirozenou součástí toho světa, musíte komunikovat způsobem, který je srozumitelný, který bude přijatelný. A další důležitá věc musí být atraktivní. Musíte něčím vlastně zaujmout, jo? něčím, co je specifické, což třeba může být právě ten důraz na tu výjimečnost, na to elitářství. Nebo to může být tím, že si vlastně vyčleníte téma, které může být dostatečně atraktivní, což se dneska objevuje poměrně často, jako jsou třeba environmentální témata. Jo? A nebo naopak, budete zdůrazňovat konzervativní hodnoty, protože budete říkat, ale ten svět jde přece jako do kopru. Jo, ten svět se prostě hroutí někam. Pojďme obnovit, že jo, to je jako jedno z velmi častých témat. Udělejme svět normálním. To není jenom politická záležitost, to je i náboženské, náboženské slovo. Vracíme se někam ke kořenům. Jako jaké ty kořeny jsou, co to je, to už je druhá věc. Ale přislíbíte, že vlastně uděláte něco jako přehledného, normálního. I to může být něco, co vlastně se stane atraktivní. Problém trošku je, když neumíte komunikovat a nemáte ta témata. A to je opravdu problém některých tradičních církví. Myslíte si, že by právě to trochu s tím souvisí, že by náboženství mělo být součástí i politiky? Uh, to je jako výsostně oživá otázka uh, u nás. Uh, v našem systému, v naší společnosti, v naší politice je to něco, co je nepřijatelné a já se domnívám, že tak je to v pořádku, že ten systém je takhle nějak nastaven. Z historického hlediska je to naprostá výjimka. Z historického hlediska je náboženství něco, co je s tou politikou prorostlé a nemůžete to oddělit. Nedá se to. To, že my to oddělujeme, vlastně specifikum Evropy tak, jak se vyvíjelo, proto my třeba nejsme schopni pochopit některé věci, které se týkají jiných oblastí jiných náboženství. Typicky je to islám. V islámu tradičně vlastně těžko se dá odlišit etická, politická, kulturní stránka tohle náboženství. Ono ale ani ve středověké Evropě to možné nebylo. I ve středověké Evropě vlastně to byly natolik propojené oblasti, že nějaký řez mezi tím, že tady je politika a to je nenáboženské a tady je náboženství a tam ta politika veřejná záležitost nemá co dělat. To se prostě dělat, dělat ne, jako nedalo. To prostě nešlo. Král byl králem zboží vůle a všechno, co se vlastně odehrávalo, se odehrávalo v rámci nějakého náboženského vnímání. Co všechno takovéhle hnutí, taková organizace musí splnit, aby se stala oficiální církví, aby získala status oficiálně uznávané církve tady u nás? No, pokud se bavíme o České republice, on, on v každém státě to je samozřejmě jinak, ta, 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 ta legislativa je. Různá. Tady je potřeba říct, že je rozdíl mezi uh, nějakým právním uznáním náboženské společnosti jako náboženské společnosti a tím, jestli ta náboženská společnost bude náboženskou společností ve smyslu svého fungování. K tomu, abyste měli náboženskou společnost, nemusíte být registrováni jako náboženská společnost. Uh, z, z pravidla buď to může být naprosto neformální záležitost, pokud ale to potřebujete z nějakých pragmatických důvodů typu. Aby jste měli právní subjektivitu, protože chcete koupit nějaké třeba nemovitosti nebo něco podobného, no tak velká část těch skupin to řeší, jako velmi jednoduše jsou prostě zaregistrovány jako právnické osoby, jako spolky nebo něco podobného. A co se týče té náboženské legislativy, tak to je jako, jako trošku vlastně paradox, protože my tu legislativu máme převzatou, nebo donedávna jsme relativně měli vlastně převzatou z komunistického režimu, že ten stát vlastně dával nějaká pravidla, nějaké parametry které církve bude uznávat. Takže se udělalo to, že se za státem uznané církve uznali, vzali všechny církve, které uznával už komunistický režim. A pak se tedy nastavily nějaké parametry, které do přijetí toho nového zákona, který byl tuším přijat v roce 2002, tak byly poměrně striktní, protože muselo se prokazovat, že máte nějaké jako poměrně velké, velký počet členů, ono to bylo asi 10 tisíc, a museli se prokazovat další věci z nich, byly jako trošku absurdní. Dneska ta situace je trošku jiná, takže abyste si založili náboženskou skupinu, která bude státem uznaná, tak vám stačí vlastně 300 členů. Musíte tedy ale jako zároveň prokázat Jednak to, že máte nějakou jasně danou organizační strukturu, že vlastně to učení není v rozporu s ústavním pořádkem, že, že skutečně jde o skupinu, která je náboženská, což je jako trošku problém, protože někdy to může narážet, jak to náboženství budete interpretovat. Jo? A nicméně to, že jste registrováni podle zákona jako náboženská společnost, tady na té první úrovni vám vlastně nepřináší nic kromě toho, že jako jste někde na nějakém seznamu a oficiálně ten stát vás uznává jako náboženskou společnost. Ono to pro vás začne být zajímavé teprve, když dostanete takzvaná rozšířená práva, která nedostanete automaticky, automaticky mějí ty společnosti, které už je měly předtím. A ta rozšířená práva do té doby, dokud nebyla odluka, tak to znamenalo to, že vlastně stát přebírá ekonomickou zodpovědnost za fungování těch církví, nebo částečnou ekonomickou zodpovědnost, jinými slovy řečeno, platí její duchovní. To už víme, že dneska jako nefunguje, protože s církevními restitucemi vlastně postupně ten stát tuhle tu povinnost přenáší na církve a postupně vlastně ty církve budou muset být ekonomicky autonomní, ale ta práva, která mohou být zajímavá a taky z pravidla jako zajímavá jsou, jako příkladu to, že ty náboženské společnosti, které mají takzvaná rozšířená práva, mohou třeba působit v některých veřejných institucích typu věznice, nemocnice, armáda. Uh, mohou fungovat ve školách státních. Jo? To znamená, tady je zase nějaký zákon, který prostě říká, že je tady nepovinný předmět uh, náboženství a vyučovat to náboženství uh, v duchu té dané náboženské tradice mohou jenom ty náboženské společnosti, která mají takto takzvaná rozšířená práva. Uh, uh, tyhle ty náboženské společnosti třeba také mohou dělat církevní sňatky. A je tam, je tam několik takových věcí, které mohou pro ty společnosti být, být atraktivní, proto ty společnosti vlastně o něco takového usilují. Ale v velké části je to asi v zásadě jedno, jde spíš o takové, řekněme, formální uznání toho, že ta společnost je vnímá, akceptuje jako náboženské společnosti. V mnoha společnostech to může mít ještě jako jiné dopady. Proč je dobré být registrován jako, jako náboženství z právního hlediska, protože třeba vám ten stát odpouští daně, jo? Nebo, nebo nebo se na vás nahlíží jako na specifický daňový subjekt, takže pak ty náboženské společnosti buď neplatí žádné daně, nebo platí výrazně nižší daně. Tak pak je jako zajímavé asi být takto registrován. Asi je to zajímavější i pro ty členy. Když je to nějaká organizace, která je státem uznávaná, tak se určitě líp ano, nabíraj. Ano, jako v ten moment vlastně, co si budeme namlouvat, je to vlastně nějaký součást PR, protože v ten hmm. moment říkáte, my jsme vlastně jako nějaká dostatečně kredibilní organizace, jo, jestliže nás ten stát uznal, tak, tak jako vlastně v fulzovkách nemusíte se bát. Hmm. Jo, což tak může fungovat. Pro některé skupiny to ale jako zase nemusí být úplně dobrá strategie, protože oni mají tu strategii založenou na tom, že se v tomu státu vymezují. Tak to asi jako v ten moment byste tu atraktivitu jako ztratili. Takže ono zase záleží jako na to, s čím vlastně pracujete. Jo. proto taky jako my dneska máme registrovaných podle toho zákona něco kolem 40 skupin, teďka nevím přesně to číslo, myslím, že to je 1,40, ale, ale těch skupin řádově jsou prostě jako jich je víc. Jo. Tady se opravdu bavíme o stovkách hmm. skupin a většina z nich ani jako takovou ambici nemá. Setkal jste se mezi nimi i se satanistickými skupinama? Uh, no, Já jsem o tom mluvil, že to, to je takový trošku jako mýtus. Existuje skupina, která teda není registrovaná, Satanova církev, která je, která jako navazuje na asi znáte Šandor Lavej a jeho satanistická Bible, ale ve skutečnosti ten satanismus jako vlastně fenomén je jako, jako, trošku komplikovaný, protože ona část toho, co se spojuje se satanismem, je vlastně součást popkultury, která byla, tak jako řekněme, na svém vrcholu někde v 80. letech, na začátku 90. let a byla to trošku show, že bylo to zejména spojeno prostě s nějakým typem hudby, metal, podobně. Pak byl tady takový, jako on s tom říkal, ezoterický satanismus, který existoval, byla to hodně elitářská Záležitost, hodně okrajová. Ten byl samozřejmě mediálně neatraktivnější, protože tam se teda očekávalo, že tím, jak je to utájení, tak tam se určitě dějí jako nějaké strašlivý věci. Oni se asi někde děli, ale řekl bych, že to spíš byly jako vlastně výjimky. A pak je tady ten satanismus, řekněme, novověký nebo novodobý, ten, který jako navazuje na Šandorala, Veje. A já vždycky jako říkám lidem, přečtěte si tu satanistickou Bibli. Ona v češtině vyšla, vyšla v začátkem 90. let, budete strašně zklamaný. Protože tam nenajdete žádný jako tajemný kouzla něco podobného. To je vlastně jako protestní manifest. Jo Ve smyslu, jako, tak pojďme si ten svět užívat, jako je to materialistický a já jsem individum a nikdo mi do toho jako nebude nic mluvit. To je vlastně jako opravdu protest který vzniká v nějaké specifické, v nějaké specifické době. To nemá nějak moc promyšlenou, řekněme, dogmatiku nebo věci dalšího, dalšího rázu. Ty rituály, které se dneska dělají, to je takový to krásný, že jako musí dojít přesně naopak, než to dělají ty křesťani. Takže jako jestliže oni mají kříž takhle, tak já ten kříž musím dát dolů. Těžko pak budete vysvětlovat, že když prostě budete jezdit, na nevím, Itálii nebo Jižní Francii, tak tam na mnoha katolických kostelech prostě ten kříž najdete takhle obrácený a neznamená to, že je ovládli satanisti, a to je kříž. Jo, který se normálně používal jako, jako křesťanský symbol, protože svatý Petr se nechal ukřižovat hlavou dolů, aby ukázal svůj pokoru, že nechce být ukřižován jako Kristus. Jo? Je tam celá řada věcí, které jako my dneska vnímáme nějakým způsobem, ale jako ve skutečnosti zase to je spíš jako nafouknutá bublina než cokoliv dalšího. Je to mediálně atraktivní, je to hezká součást popkultury, protože jako toho čerta známe všichni, že jo? Ale jako reální dopad je téměř nulový. Jak jsme se ještě předtím bavili o té politice, jak je to napojené na náboženství, což u nás moc není, tak mně přijde, že v Polsku to tak ale je trošku. Uh. V Polsku to tak je, bez zesporu Polsko není jedinou moderní zemí, kde to náboženství je na vzestupu, jednak Polsko je specifické v tom, že to náboženství tam vždycky bylo přítomno, ono je vlastně součástí moderní polské národní identity, protože když se na to podíváte, tak v 19. století vlastně vzniká nebo potvrzuje se taková ta, řekněme, zjednodušená identitární rovnice Polák rovná se katolík, je potřeba si taky uvědomit, že v té době Polsko bylo vlastně v zásadě rozděleno mezi zejména, ten hlavní zábor byl ruský a německý. No, a Němci byli protestanti, Rusové byli pravoslavní, takže ono se to spojení s katolicismem docela jako nabízelo. Není to určitě jenom problém Polska, kde tohleto spojení je. Myslím si, že se to obecně bude přehodnocovat, nebo že ten tlak na to, jako vlastně předefinovat, jak náboženství má zasahovat do politiky, jak nemá, bude jedním z jednou, z největších výzev té moderní společnosti. Vedle Polska to, tyhle ty tendence vidíme v Maďarsku, vidíme je vlastně i dneska na Slovensku, a vidíme ve Spojených státech, když se podíváte na to, jak vlastně probíhaly poslední dvě prezidentské kampaně, tak to téma tam bylo jako jednoznačné, že podporovatelé republikánské strany Donalda Trumpa z velké části jako velmi rigidní, velmi radikální křesťané, kteří naopak vlastně jako se vymezují vůči tomu sekulárnímu státu, který považují za skorumpovaný a podobně. Ale ono, když se podíváte i na Českou republiku, tak zjistíte, že v, v této oblasti dochází k jistým změnám, které třeba před 15-20 lety by byly na Naprosto, naprosto nemyslitelné, a to je jenom třeba to, kolik lidí a teďka teď vrcholných politiků se vlastně explicitně hlásit nějaké náboženské tradici, tak, dřív to byly lidovci, to se dalo jako očekávat, hmm. ale představa toho, že další jako náboženští představy, nebo lidé, kteří jsou nějak z náboženského prostředí, budou vlastně figurovat na horních místech kandidátky a budou explicitně vlastně zdůrazňovat svoji religiozitu, no, to je věc, která jako u nás nebyla obvyklá. Já jsem si toho teda ani nevšiml. nevšiml a ne. Ne, nedíval jste se třeba na kandidátku stran, jak vím, jsou vnímany jako extrémní SPD, v čele stál u vás v Praze tady stál Josef Nerušil, který jako explicitně hmm. se dovolával tady těch věcí. Hmm. A, a nebyl to ojedinělý případ, jako je to z pravidla u tohohle toho typu. A, když se podíváte na témata, která vlastně jako se v politice probírají dneska, tak to jsou takzvaná kulturní témata. Moc se nediskutuje o, o tom, jak budeme krotit inflaci a podobní, ale jako hlavní témata jsou vracíme, děláme tradiční rodinu, chráníme křesťanskou Evropu, zachraňujeme tradice, ať už to znamená cokoliv. Hmm. Se účastnil x debat o tom, co to vlastně jako ta křesťanská Evropa je a byl jsem překvapen, co to všechno může znamenat od toho, že si svobodně můžu dát pivo a řízek, pokud možno vepřovej, to je pro mě křesťanská Evropa, až po, řekněme to, že tady někdo jako operuje nějakými hodnotovými věcmi, které nakonec zjistíte, že vlastně s tím křesťanstvím taky nemusí mít úplně mnoho společného. Jo? Takže ono i tohle to se k nám vlastně jako do jisté míry, do jisté míry dostává. Byť to možná není tak silné jako, jako, jako v Polsku, ale rozhodně to je viditelnější, než to bylo. Já jsem předtím zmiňoval to, jak je možné založit vlastně, nebo získat ten status té církve a uh, co by se mělo stát, nebo co by se muselo stát, aby naopak o ten status ta církev přišla a kontroluje, jsou se nějaký orgán, který kontroluje to, jak vlastně ta církev funguje, nebo to je až když si pak, když je nějaký podmět, tak když si někdo stěžuje, že došlo k nějakému porušení, třeba já vím, že mají nějaké zásady, které oni musí právě odezdávat, přitom když... U, si žádají o ten ten status. A když je pak právě porušují, když pak nefungují tak, jak třeba slíbili, nebo jak prezentovali, že budou fungovat, tak jestli to někdo kontroluje v průběhu, anebo pak, až když se právě něco stane, tak pak na základě toho se třeba tenhle ten status může odebrat. A je to trošku asi podobné, jako je to u politických stran, to znamená, ty náboženské společnosti musí vlastně plnit nějaké zákonné požadavky, to znamená, oni vlastně odezdávají nějaké výroční zprávy, odezdávají vlastně zápisy z nějakých, řekněme, setkání, kde se volí orgány a podobně, podle toho, jak mají nastavenou tu strukturu. a, a a když je neodezdávají, tak se mohou dostat do nějakých problémů. Ten, je, ten, zákon jasně stanoví, co musí prostě plnit, aby byly tady v té kategorii. A stejně tak, pokud by se ukázalo, a tohle by musel rozhodnout soud, pokud by se ukázalo, že třeba ta náboženská společnost se nějak zradikalizovala a její činnost může ohrožovat ústavní pořádek nebo něco společného, tak taky jako v zásadě může být, řekněme, laicky řečeno z toho seznamu jako vyškrtnuta. To znamená, je tam kontrolní orgán a to je vlastně ten registrační orgán, což je ministerstvo kultury, respektive odbor církve a náboženských společností, nebo jak je teďka ten oficiální název, a to má za povinnost a to vlastně vede tu agendu, ono vede ten rejstřík, jo? je to vlastně velmi podobné, jako je to u soudu společností. Jo? Ty společnosti také musí, jakýkoliv právní subjekt musí vlastně plnit nějaké povinnosti. Pokud je neplní, tak a, a, a naplní tedy vlastně zákonné povinnosti pro to, nebo zákonné podmínky pro to, aby mohl být vyškrtnut, tak může se sáhnout k tomuhle tomu opatření. Z pravidla samozřejmě dochází k tomu, že oni nejdřív, já teda neznám žádný případ jako vyškrtnutí, pokud by ta společnost nezanikla, sama může požádat taky rozpuštění, ale <kly> je to podobné jako jinde, z by vás ten regulační nebo registrační úřad asi vyzval, jako doplňte, je tady něco, pokud by samozřejmě došlo k nějakému konfliktu, tak pak by rozhodoval soud. Právě když jsme se tady bavili s tím předchozím hostem s Lukášem Klucem ohledně těch svědků Jehovových, tak on říkal, že oni když si tenkrát žádali o ten status nebo právě se ho zřídili, tak tam údajně lhali v nějakých těch věcech. Třeba to, že tam vlastně padla otázka na to, jestli odmítají tu krvní transfuzi a oni řekli, že ne a on pak jako prezentoval, že vlastně to, že to změnili, že, že ji odmítají. No, uh, ono to bylo takový jako trošku komplikovanější, protože uh, ta otázka zněla, jestli odmítají transfuzi. Hmm. Oni řekli, že ne. Z jejich pohledu je to pravda, protože oni neodmítají transfuzi jako takovou, oni odmítají krevní transfuzi. Takže hmm. uh, je to jako, jako trošku obezlička Jo, jako v nějakých případech byla tam celá řada jako dalších takových jako sporných záležitostí. A, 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 je to jako, jako, v mnoha ohledech trošku jako problematická záležitost i jako na druhou stranu. Já znám x případů třeba ze zemí, kde ta legislativa je podobná, tady k tomu zatím jako ještě nedošlo, kdy třeba absurditu a já jako do jisté míry to taky opravdu jako považuji za trošku zvláštní, že máme speciální jako legislativu na to, jestli někdo stát vás uzná za církev nebo ne. To přijde jako malinko v současné době přitažené za vlasy, tak vím, že v některých státech dokonce vlastně většinou to byly občanští aktivisté vlastně zakládali řečeno dnešním jazykem fejkové církve a vlastně jako tím chtěli ukázat absurditu toho systému. Jo? Já jeden jeden můj kolega sociolog ve Slovinsku založil církev, která se jmenovala církev Boží prostoty a odmítli je zaregistrovat, že to je prostě jako nesmysl. A oni řekli, jak kdo bude rozhodovat o tom, co je náboženství, dohnali to k soudu a vyhráli ten soud. To je mm. jako celkem logicky, protože ten soud musel prostě jako uznat, že jako uh, legislativa se nemůže opírat o nějaký akademický jako definice toho, co je náboženství a o tom, jestli někdo rozhodne, jestli tohle je náboženství nebo ne. Takže to trošku jako problém, uh, takže to trošku jako problém je. Já si myslím, že ta legislativa v tomhle je vlastně jako zejména v moderní liberální demokratické společnosti nadbytečná. Chápu, proč my jsme ji tady měli protože ten stát potřeboval regulovat ty věci v momentě, kdy je platil. Tak jako chápu, že mm -hmm. on o tom chce rozhodnout, ale jako dneska tady z toho hlediska to, jako trošku, to trošku padá a otázka do jaké míry by se mělo nebo nemělo přehodnotit i ty další záležitosti typu právě ty svatby, působení v těch nemocnicích, to je asi na nějakou širší diskuzi, ale zatím převládá ten obecný názor, že tohle je něco, co by se regulovat, co by se regulovat mělo. Jo, takže ono je to komplikovanější a u těch svědků jeho vích se takovýhle, a nebyla to, jako, ne, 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 ne to jediná tahle skupina, Objevilo, objevila celá řada podobných vlastně jako podezření, ale z pravidla ty skupiny si to velmi dobře hlídají. Já myslím, že tohle jim připravovali právníci, takže jako oni jim velmi dobře věděli, jak my Odpovídat. Mm -hmm. Super. Myslím si, že jsme probrali všechno v té hlavní části. Necháme si ještě několik málo dotazů pro naše nejvěrnější fanoušky na Patreon. Vám děkujeme, že jste se na nás našel čas a vám, doufám, vám děkujeme za to, že se díváte, že nás posloucháte a doufáme, že se vám ten rozhovor líbil. Pokud chcete slyšet ještě bonus, tak zavítejte na náš Patreon. Díky. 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 Díky Ahoj. Byla tam nějaká. Postava instituce Chalífy jako náměstka, který je vlastně chápan jako někdo, kdo je hlavou, kdo je zodpovědný, ale zdaleka ne prostě v té pozici, tak jak to známe třeba z papeže. Zároveň islám od začátku vlastně umožňoval i nějakou vnitřní diverzitu. Pro mě vlastně jednou z takových asi nejproblematičtějších skupin je skupina, která fungovala v Japonsku a je známá pod názvem. – Jaká je pak hranice mezi takovou organizací, pak nějakou třeba i jako zločineckou, jako mafie, případně teroristickou organizací, to pak už je jenom o tom, jak to pojmenujeme, ne? teoreticky můžou být na úplně stejný úrovni. – Tak oni pochají bez osporu teroristický čin a je tam asi jako jediný rozdíl a to je rozdíl v tom, jak oni to zdůvodňují. Další vlastně nebezpečná organizace, co vy jste zmiňoval v jiném rozhovoru, tak byla kolem Josefa Conyho, nebo je, což je křesťanská, pokud se nepletu. A to bylo v roce 2012, kdy vyšel ten film. O něm všude se to sdílelo na sociálních sítích. A pokud se nepletu, tak nic moc se nestalo. On pořád je na svobodě a ta organizace pokračuje. Těch dětských vojáků v nějakých kontextech a nějaký, v nějakých věcech a v nějakých situacích to křesťanství bylo prostě spojeno s násilím, s, s misí, která prostě vedla k, k, možná ke genocídám a tak dále. Ale to k tomu prostě patří. Ale a většina těch menonitů a Amishů jako vlastně, řekněme, zjednodušeně takového odštěpku funguje dneska ve Spojených státech, kam oni odešli kvůli náboženskému pronásledování.